Tak nechte se rušit v klidu. Si to dořekněte, co potřebujete. Prej ještě nedorazilo 10 lidí, tak necháváme pro jistotu zvonek, kdyby náhodou někdo ještě sem našel cestu, což se může stát. Zároveň dneska se lidi docela bojí obstrukcí pořadatelských, jestli budou muset mít troušku, nebo budou muset se nechat očkovat, anebo rovnou půjdou do narkózy ve dveřích, tak jako celkem se to dá chápat. Jo. Takže si vážím toho, že jste přišli navzdory jako tomu. Myslím, že dneska už větší oprus je to, co se jako děje okolo, než jako samotná ta věc, ale konec konců to není úplně nová situace. Myslím, že jsme se původně domlouvali, když jsme tady řešili se Zuzkou téma, že to necháme otevřený. A to je dneska poměrně, to není úplně jako normální věc, jo? Nebo ne normální, není běžná, jo? Až spíš se setkáváme s věcmi, které jsou determinovaný. Jo? Člověk už ví, například, když ho předvolají k soudu, že tam úplně otevřená debata nebude, jo? Nebo třeba, když vás kontrolují silniční hlídka, no tak taky už můžete předpokládat, že se vás nebudou ptát, jaký je počasí a jak se vám líbí na planetě Země. Jo? Takže jsme si řekli, že jako si dopřejeme ten luxus, necháme ten prostor otevřený, což samozřejmě má i určitou nevýhodu právě v tom, že na to nejsme úplně zvyklí a právě spíš očekáváme, jo? Že to bude takhle, za prvý, za druhý, za třetí. Tak to tady dneska není, aspoň zatím ne. A proto ani nevím, jestli je to otázka, jo? Ale spíš teda ta výzva je, co vy byste tak jako vnesli do toho prostoru v tom smyslu, čemu bychom teda měli věnovat pozornost. Jo? Já to někdy dělám taky, když mi přijde třeba klient na tu konzultaci. Na co byste chtěla zaměřit pozornost? Jo, pozornost je jedna z nejkreativnějších oblastí lidského ducha. Jo? Nevím, proč na to pořád zapomínáme. Možná proto, že jsme zvyklí, že naše pozornost je automatická a když učitel řekne dávejte pozor, tak to se tím přesně myslí. Jo? Nekoukej po ptákách prostě, že to není zajímavý. Tady jedna na tabuli, jo? Tomu se bude věnovat pozornost. A my jsme se tak naučili tu pozornost automaticky odevzdávat, že možná pro nás není úplnou samozřejmostí právě ta svoboda věnovat pozornost tomu, co teda jako člověk uzná za vhodný, že jo? Nebo kam ho to zrovna tak nějak láká a vede. Takže čemu bychom věnovali dneska pozornost? Ano? Depresi. Ano? Já mám aktuálně téma hněvu, potlačovaného hněvu a jde na povrch. Co bylo to poslední? Že jde jako na povrch vylejzá. Že to vylejzá na povrch, jo. To je v podstatě, tam souvislost by tady byla. Ano. Já jsem chtěla tak jako opravdu tu otevřenou debatou se zeptat, spíš jako by každého jednotlivce za sebe, kdyby byla možnost, kdyby lidstvo se dostalo na nějakého bodu, kdyby se to mohlo vrátit do ráje. Co by to pro každého z vás znamenalo? Věřit v tom. Kdybyste jako znova byli Adam a Eva, co byste, jako byste si to představovali, že to tam je? Ale po nově. Tak to máme, jsou dobrý výzvy teda. Tak nevím, jestli nezačít tou depresí. Vy ještě? No já teda na tuhle otázku bych odpověděla, já to totiž nevnímám jako, že je to špatně, co se děje. Ano. Já to vnímám jako výzvu a já to jako vítám. Jako to, že jsme opustili ráj. Na nás jsou ty tlaky a my musíme reagovat a lidi musí reagovat. Já to totiž vidím jako ten ráj. Protože konečně máme nějaký impuls, jak se vrátit tam a zamyslet se, jak to vlastně je, protože dokud to nebylo, teďko tohle všechno teď už je odstáda. Takže já to teda jako špatně nevidím. Teda. Takže já to vidím jako ten ráj. Že ráj nebyl opuštěn, jo? Takhle si...
Tak jsme se do něj dostali. Tak... Ano. Možná jsem úplně mimo, ale já mám pocit, jako, že je to deprese, hněv. I přesto i ten ráj, že to furt jako jedno téma, čemu se věnuje pozornost a co z toho plyne. No, to znamená, že vy jste, že to je tak, jak jsem si myslela, že jsem prostě počkala, že to téma stejně posedne vás a vy budete mluvit o té pozornosti. Já jsem si říkala, ano, to je vlastně to, co mě teď zajímá, jak zacházet s tou pozorností, když je to teda, jak jste říkala, ta nejkreativnější stránka, protože to je teda praktický návod. Takže bychom začali tady tím a potom odbočovali k depresi, k hněvu a k kraji. No ne, fakt je ten, že ještě někdo má něco, že teda takhle, ježišmarja. Jestli udržím to všechno v paměti, tak já to takhle vezmu zleva, ano. No, mě k tomu ještě napadlo, už vlastně byste to nějak uvodu nakous a říkám si, že teďka v celý téhle situaci, té negativity a možná toho hněvu a deprese je dost. A jestli se tím vlastně ještě zahltit, jestli právě nevyužít to téma svobody a zároveň determinace, a že to spolu možná i souvisí, a pobavit se o tom, jak vlastně jsme svobodní a jak nás toho determinuje, že by to mohlo být taky zajímavé. Takže zase se to vrací k té svobodě, té pozornosti, ano. A tady jste ještě chtěla něco k tomu? Mě by zajímalo, co si o tom myslí ti ptáci. Mě zajímá prostě, co si o tom myslí ti ptáci. Nebo mravenci. Nebo ten hmyz, cokoliv. Zvířata. To je skvělá otázka, no. Jako bohužel mám jedinou obavu, že jediný, koho to nezajímá, je ten hmyz a ty ptáci a ty mravenci, jo. Páč. Jako oni, zdá se, že tenhle problém máme my, jo. Ale u nich jsem to nepozoroval. Já je takhle občas sleduju a mě připadají furt jako ve velkém klidu. My máme doma ptáčka a ten je totálně v pohodě. Neřeší to. I když my se třeba hádáme, on je úplně v pohodě. No. Furt raduje. Ladí prostě. Ladí prostor. A ještě vy jste chtěla něco? Já bych tady souhlasila s tím, že to celý vlastně jako přijde jako jedno téma, že vlastně jde o tu změnu opravdu toho paradigmatu a že je to možná ta svoboda celkově, upřímnost k sobě samým a upřímnost k sobě navzájem, že to možná opravdu je jako celkově jedno téma, kam se jakoby ta země jakoby přepolovala a jak se vlastně celá ta planeta mění a mění se s ní i my jako to lidstvo. Tak možná... Teďka už jsem úplně zapomněl, ještě si pamatuju depresi. Ale tak zkusme třeba, dejme tomu, hledat nějaký souvislosti, jo, mezi těma všema vstupama, který tady jako nasvěcují vlastně tu věc. Ještě tady, ano, další. Navrácení svobody té pozornosti, protože ty média nám jí všechno, ten systém vlastně nám jí natáh na sebe a my si řekneme, ne, my dáme sobě a vizi dopředu a nebudeme koukat už dozadu, něco takového. Víte co, já jsem si to pro sebe zjednodušil tak, jo, že mně se to zdá, že z ráje jsme odešli jako malí děti, který moc nechápou, jako kdyby jsme byli jako ty ptáci, tak to by bylo fajn. Proč by odcházeli z ráje, když ani nevědí, že jsou v ráji, tak je ta otázka nenapadne. Ale tak možná, že tam někde vlastně začalo hledat v tou myslí nějaký otázky nebo pochybnosti, což je v podstatě totéž. A vnímám to tak, že jako dětský bytosti jsme prostě opustili, nevím jestli ráj, jo, ale něco daného. Něco, co je prostě daného. A mám dojem, že to, co se teď otvírá, ty potenciality, které se tady otvírají, spočívají v tom, že nevím, jestli se můžeme znovu vracet do ráje, ale v každém případě bych řekl, že pokud se někam vracíme, tak právě už ne jako děti, ale jako dospělejší bytosti, jako bytosti, které jsou zralejší, které na rozdíl od těch dětí, já vždycky miluju ty momenty, kdy prostě v té pubertě nebo v nějakém takovémhle tom období to dítě jako práská těma dveřma, křičí na ty rodiče, že jako rodiče nevědí, jo, nic vlastně, prakticky nic. Možná, že to je ten moment, kdy je opuštěný ten ráj, jo, poněvadž jako co tady nějaký stvořitel přiblblej se svojí pohodou a harmonií, jako
koho to vlastně jako zajímá, že jo? Takže to je ten moment, kdy se jako přesytíme určitýho typu energie a logicky jsme teda připravení na opačný typ té energie. Já hodně mám rád, teďka mi to někdo poslal takový nějaký. Není to ani jako koncept, je to zase jiný úhel pohledu. Myslím, že jsme o tom už mluvili někde v té budyni. Ten moment toho, že, a to si myslím, že je to dětství, jo? To dětství je ten moment, kdy jako tady jsou rodiče, tady jsou ty děti, to znamená, tady je nějaký stvořitel, tady jsou nějaký lidi, ty lidi žijou v tom ráji, je to skvělý, je to tak asi podobný, jako když jako tady po tom převratu přišly ty první duchovní nauky, které vám řekly, stačí ty afirmace, pozitivní afirmace, prostě miluji se, miluji, miluji, jo, jako, a v horších případech tam docházelo pak i k násilí, protože se tím hodně jako vybudí právě ta druhá strana. Takže to celé je v tom ráji, je to hezký, všechno je to krásný, všichni se milujou. A do toho vstoupí ten, řekněme, zajímavější, nebo zajímavější, on není jako zajímavější, je to trochu jiný úhel pohledu. Řekněme, že ho přináší ten Lucifer, o kterém se, vždycky se to zapomíná, jo, že on je nejoblíbenějším synem. Jo, že on je ten, který ho vlastně jako svým způsobem ten stvořitel fakt má nejradši. Jo. Vřele doporučuji knihu od Eliadeho, která se jmenuje Mephisto a Androgyn, a tam zjistíte, že čím jdete hlouběji vlastně do těch pramenů, až někam k primitivům, tak vlastně jako Lucifer je jeden jako z nejpohodovějších parťáků. Jako sympatie mezi Luciferem a mezi stvořitelem je nezrušitelná. Jo. Jako pak byla trošku napadená tím nejenom křesťanským způsobem myšlení, ale takovým tím racionálnějším, řekněme rozvinutějším, kdy se zdá být jako zvláštní, proč ten hospodin s tím Luciferem uzavírá takovýhle kšefty, jo, prapodivný. Ale v každém případě přichází prostě k tomu stvořiteli a říká mu, to je krásný ráj, jak se všichni milujou. A tebe, jak všichni milujou. Viď? Skvělý prostě. Mně to připomnělo, jako terapeut, to se třeba setkávám s takovýma situacemi, když to řeknu jako, jakoby názorně. Jo. Někdo ke mně přijde a řekne mi, naše duše jsou propojený, protože ty jsi v minulém životě byl Achnaton a já jsem byla tvoje dcera. Proč ne? Těžko to můžete vyvrátit, těžko to můžete prokázat, jako ta paní má tenhle ten dojem. A když si řeknu, udělám ten experiment s, toho, s tím Bohem a s těma lidma, řeknu, ano, ano, výborně, já jsem byl Achnaton a vy jste byla moje dcera. No, a říkám, aha, tak dobrý, tak to máme. Je to hotový. Jste vyléčená. Já taky. Protože otázka zní jako, no a co? Jako, no a co? Prostě, jo. Jo takhle, že bych odjel do Egypta a trošku tam nárokoval nějakou pyramidu. My jsme si to tak spolu tady. Tohle je moje dcera. Jedna z nich, jo. Ono jich bylo asi 8. Těch 7 ještě přijde. Takže budeme trošku potřeba větší pozemky tady. To je, myslím si, že na to upozornil ten Lucifer. Jo? Ano, je to krásný. Je to tady krásný, svítí to sluníčko. Lidi milujou stvořitele, stvořitel miluje ty lidi. No a co? Říká ten Lucifer, protože zároveň samozřejmě neboť je znalcem temné strany stvoření a sdělí tomu stvořiteli to, co asi teda buď zapomněl, nebo co já vím co. Znají tvoji temnou stranu. Znají depresi. Znají hněv. Nebo tě tak jako milujou takhle. Sluníčko, teplo, banány. Jo, srdíčka, prostě afirmace, láska. No a ten stvořitel, protože právě předpokládejme, že nějak tak jako toho ví trochu víc než třeba my, tak mu to tou hlavou začalo vrtat, jo? A říká, člověče, ale to není špatná tady to jako věc, to vlastně je hrozně dobrý nápad. Co kdybychom tedy ty lidi jako
Co kdybychom jim umožnili vstoupit do prostoru, kde teda je ta temnota? Protože já tady občas říkám ten příklad, který si myslím, že je přesný. Děti milují svoje rodiče, ale co má dělat dítě, na který rodič začne vylejvat ten hněv? Co má dělat dítě, který najednou nepoznává svoji matku, protože matka propadla zuřivosti? A řve na to dítě, jako kdyby to dítě mělo chápat, co udělalo, když to dítě právě proto to udělalo, že to jako nechápe, že jo? Ale ta matka si myslí, že by toto dítě chápat mělo a proto se rozhoří a řve na něj. Jinými slovy, technicky vzato, když vypustíme moralistní otázky, tak prostě dítě právě je konfrontováno s temnou částí svojí matky. Psychologové vědí, že děti na to většinou reagují tak, že řeknou, tohle není matka, to je čarodějnice. Proto řeknou, tohle není stvořitel, to je ďábel. A právě proto, aby se seznamovali s temnou stranou této existence, může být vytvořeno něco jako, co teda normálně ve vesmíru není moc pozorovatelný, jo? Říká se tomu život ve hmotě. Nám to tady připadá jako úplná samozřejmost. A i tak chodíme, že jo. My se ji nudíme. Normálně v klidu se nudíme. Jako. Tady prostě miliardy procesů probíhají. Pardon. Miliardy procesů probíhají. A prostě vždycky říká Jarda Dušek, zkuste si jenom představit, že nějaký elektrony ve vašich buňkách 1500x za vteřinu takhle udělají nějaký kruhový pohyb. Prostě, jo. A člověk chodí a nudí ho to. Jako. No, to je... A možná by stálo za to zase znovu připomenout, že to právě není žádná samozřejmost, že to je naopak absolutní nesamozřejmost. Jakože tady chodí lidi, nejenom lidi, jo, i ty ptáci, ale ty právě, jak říkám, ty to neřešej, ani mravenci. Ale ty lidi tady chodí, jsou v těch tělech, v té hmotě. A jak říká teda, řekněme, tenhle ten úhel pohledu, je to způsob, kterým ta lidská bytost, nebo ta bytost jako taková, jak si dostává nabídku, seznam se s temnou stranou existence, ať poznáš, co je gravitace, co je čas, co je deprese, co je bolest, co je nemoc, co je smrtelná nemoc, co je limitovaná existence. A tak tady budeš chodit, můžeš se sice nudit, ale zároveň se můžeš kouknout občas na hodinky a ty ti řeknu, může to skončit za 5 minut celý. Třeba na nás letí takhle nějaký meteorit větší trošku. To nikdo neví. A jelikož jaksi toto je nesmírně zajímavý, tak si myslím, takhle já to vnímám, jo, že vlastně můžeme zrát, dozrávat skrze tyto zkušenosti s tou temnou stranou a samozřejmě, že zralější bytost už nemusí trpět temnou stranou existence. A proto si myslím, že se může vracet do ráje. Nevím, jestli je to ještě ten ráj, takovej ten původní, kde se říkalo, tak takhle jako tady jsou ty návštěvní hodiny, tady jsou takový vrátka, tady, když budete chtít ven nebo dovnitř, tak propustka je taková, jo. Než se budete vracet, tak vás trošku vyčistíme, poněvadž jako, kdo ví, kde jste byli, co jste tam dělali. Ne, je to prostě prostor společný, který ale vlastně už umožňuje to, že se tady setkávají zralí, dospělí bytosti, který už vědí o zodpovědnosti, jo, možná vědí i o tom, že s tou pozorností můžou pracovat zcela svobodně a že to je jejich kreativní část té bytosti, jo, že to je právě přesně to ono, co už si začnou toho vážit a nebudou dávat pozornost každému, každý blbosti, která si o to řekne. Jo, každému pitomcovi, který na ně začne křičet, prostě, že jedna a jedna jsou dvě a dokud tohle nebudou vědět, tak nepůjdou do druhé třídy. Jako, jo, rozpoznají vlastně určitý druh manipulace a i určitý druh prázdnoty, jo, která samozřejmě do toho taky patří, do toho všeho. Takže to bych řekl jenom na úvod, jo, že jestli se momentálně otvírá nějaký prostor, já to třeba pozoruju v té své praxi, mám pocit, že čím dál víc, nevím samozřejmě, co na tom je subjektivní a objektivní, ale mám dojem, že čím dál víc lidí přichází právě méně s tou infantilní jaksi zakázkou, typu prostě naučte moji dceru zdravit, prosím vás, ona to neumí.
Jo, tak to nějak jako už se skoro neobjevuje, nebo když, tak jenom vzácně. Ale lidé přicházejí partnerštěji, jo? Přicházejí stále partnerštější bytosti, stále s partnerštějším přístupem. A je to nádherný. Jo? Mně to třeba velmi, mně se to velmi líbí. Takže jako nevím, jak říkám, jak se tohle dá jako zobecnit, ale moje zkušenost taková je. Už to mi líbí nás. Mě tomu jakoby napadlo, jak vlastně, kdy došlo k tomu, nebo který moment určoval, že už je to moc, že už ta zkušenost s tou temnou stranou, ať tomu teda říkáme jakkoliv, že už jakoby je to dostačující, že už jakoby to dosáhlo toho svého jakoby limitu a že už to dál není potřeba. Že už vlastně se překlopila ta potřeba té zkušenosti do vlastně nějakého dalšího jakoby vývoje. To skutečně nevím. Ta otázka je jakoby hodně široká, protože jedna část té otázky míří do metafyzické úrovně. To znamená, kdy jako samotná prozřetelnost, jak si usoudí, že už jí to nezajímá. Což mám pocit, že už se stalo. Takhle bych to jako, takhle se mi to jeví. Druhá věc je, kdy na to přijdou lidi. Může to být i tak, že jako dost velké množství lidí už to ví, přesto, jak se zdá, existuje něco jako setrvačnost, která jako dál jakoby produkuje právě ten pohyb, jo, směrem teda k něčemu, co třeba nedává úplně velký smysl, ale zároveň jako já bych viděl to jádro vždycky v té hlubině, jo, to znamená v té prozřetelnosti. A ve chvíli, kdy prozřetelnost dospěla teda k tomuhle tomu vhledu, že už jí to jako, že destrukce už jako není vlastně zajímavá, tak tím skončila. Tím fakticky skončila. Kdy se to stalo, to já nevím. Jo. Jestli to byl výbuch atomové bomby, jako, co to jako konkrétně bylo. Ale můžu vám říct, že nejlíp jsem se tady s tím setkal, s tímhle tématem u toho Kalemana, který píše o tom majském kalendáři. A mám dojem, že v knize Strom života, majský kalendář a Strom života. Tuhle knihu tady, ta kniha tady vyšla a on tam právě popisuje některé vývojové fáze tady na té planetě v určitých cyklech a rytmech, který teda jako nabízí ten majský kalendář. A je to tam včetně vzniku života, včetně dinosaurů. Jo? Dokonce, když to čtete pozorně, tak můžete skutečně jakoby vnímat určitý druh plánů, jako kdyby toto opravdu bylo připravovaný pro příchod člověka. Jo, skutečně jako kdyby jako ty rytmy najednou se sešly v nějakých těch jako průsečících a najednou tady je příležitost, je to ta chvíle, ať prostě přijde člověk. Je to tady pro ně připravený. Jo. A zajímavý je, že když to studujete pozorně, a ani nevím, jestli ten Kaleman tohle vůbec zachytil, jo, že to tam dal, ale každý ten směr toho vývoje vždycky přesáhne svůj krajní mes, nebo řeklo by se mes určitý jako soudnosti. Například u těch dinosaurů. To bylo docela jako zřetelný. Jo. A teď to pozorujete, ten vklad, který ty dinosauři přinesli na tu planetu, už dávno byl nejenom naplněný, a už byl dávno překročený a už dávno byl ad absurdum. A teprve x tisíc let, nebo možná desítek nebo stovek tisíc let, poté, co tohle bylo naprosto zřejmé, prostě přišel nějaký zákrok stran toho vesmíru teda, jo? Že to jako stopnul. A je zvláštní, že to můžete pozorovat jako v mnoha různých ohledech, záleží, jako který ten rytmus zrovna sledujete. A je to tam jako zřejmý, jo? To znamená, že i například, řeknu jiný příklad, jo, který je už jako bližší nám. Říká se, že poslední 26 tisíc let se tady rozvíjelo ženství a mužství. Jo, v tom posledním platonském roku. Že nejprve přišlo na řadu ženství, nebo ženy mají přednost a je to tak v pořádku. Takže prvních 13 tisíc let se rozvíjelo ženství, který když dospělo na vrchol svého rozvoje, tak se samozřejmě nezastavilo. Jo, to je přesně to ono. Že by to chtělo, aby někdo řekl, ono už je to v pohodě, my ženy už jako celkem víme, kdo jsme. Takže proč bychom jako pokračovali směrem k nějakému matriarchátu?
Vždyť on ten matriarchát, je to blbost. Jako jo. Potom ty muži mají roli otroků pole a ženy jsou ty matrony, že jo, prostě všecko jim to vlastně patří, ale v zásadě jako nevědí moc co s tím. Jo. Takže nakonec jako ty dějiny trochu ukazují, že vrchol matriarchátu byl stál v podstatě proti životu jako takovýmu. Jo. Dalo by se říct, že se tam naplnil ten archetyp té matky, o kterém mluví Jung, že ve chvíli, kdy ten archetyp vládne, tak sice stvoří ten život, ale zároveň ho potom sežere. A to byl vrchol matriarchátu. To znamená, bylo to dotažený ad absurdum. Jo? V tu chvíli vlastně to zřízení stálo proti životu jako takovýmu. Jo? Bylo to vyloženě přetáplý a proto to bylo vrácený zpátky. Jo? Pak zase se to ochopili ty chlapi, poněvadž jako ono to vlastně bylo tak, že ty ženy to měly ošefovaný tak, že muž měl pouze dvě možnosti. Žít jako otrok pole, to znamená něco jako trubec v úlu, víceméně bez jakéhokoliv statutu, jak lidskýho, sociálního, prostě tady makej a pak si lehni dáme do hlíny a prostě zítra se makej. Jo. Až chcípneš, tak tam přijde nějaký jiný. Zhruba takhle to zjednodušuju, se omlouvám všem, kteří to mají o tom třeba lepší vědomosti, ale zhruba takhle ten matriarchát fungoval. S tou jedinou výjimkou, že někdo, kdo si vzal do ruky klacek, což byly samozřejmě chlapi, tak mohl bránit pole proti vetřelcům. Jo. Říká se, že tam někde jsou počátky tý řekněme, vojenský aristokracie. Jo? Že tam odtud někde vlastně začala vznikat ta vojenská aristokracie, ale muži, aby uchovali nějakou identitu, vůbec nějakou, tak začali zakládat tajné spolky, které ještě dnes tyto spolky existují, například, když se muži sejdou v restauraci na pivu, tak obvykle raději jsou, když žena to o tom úplně neví, poněvadž jako k čemu to je, když vám žena řekne, běž s kamarádama na pivo. A bavte se o tom, jaká jsem kráva. Prostě, jo? To jako není vůbec zajímavý. Ten spolek by měl být tajný. Měl by mít iniciační charakter. Přesně tak, jak to bylo tehdy. A ty muži tím, jakoby, jak bych řekl, utvořili nebo udrželi nějaký typ identity v těchto těch tajných svých sdruženích. A samozřejmě, protože i trochu dali hlavy dohromady, tak začali využívat toho, co jim pán Bůh nadělil. A to je nějaký, náš kolega z divadla tomu říká, fištrón. Fištrón. Takže jako ty tajné spolky začaly jako se pěstovat fištrón a tím fištrónem postupně vystrnadili ty matrony z těch jejich pozic, který měli. No a začali to šéfovat oni, že jo. Takže dalších 13 000 let prostě se postupně, nejprve nenápadně, aby si toho ženy ani nevšimly, pak už, když už si toho všimli, tak to bylo pozdě, to už nemohli celkem nic dělat. Takže to chopili se toho ty muži, neboť už tady byly civilizační vynálezy a do dneška, nevím, jestli to pozorujete, ženy na to třeba nemají úplně, jako se jim nezdá, že by tohle byla úplně, jako, že by se to zakládalo na faktu, ale když pozorujete vztah žen k jakýkoliv technice, tak z pohledu mužů je značně problematický. Jo, například zařadit z dvojky na trojku tak, aby motor nebyl hnedka úplně na odpis. Jako, žena je sice velmi citlivá vůči květinám, když žena odjede a muž alespoň třikrát nezalije květiny, tak samozřejmě to pocítí, ale že mezi tím tři auta prostě jsou na odpis, to jako není tak zajímavý a podstatný. Takže to je vlastně, tam je zase ten mužský takový, jako jak říkám, fištrón. A takže mužům se podařilo vnutit, že nám civilizace, který nikdy nebudou rozumět a ve který ty muži budou prostě postupně dominovat, protože vědí, který čudlík zmáčnou, dneska co, jako stáhnout nějakou aplikaci, jo, jak se to ovládá. A zase ten patriarchát, vrátím se k tomu příkladu, který jsem chtěl použít, jako by se nezastavil někde jako v momentě, kdyby se zdálo, že by to mohlo být na pohodu. To opravdu ne. Jo, teprve vlastně v tom nějakým mezi 19. a 20. stoletím, když můžeme zpětně pozorovat, tak se žena dostala téměř do podobné role, ve který ten muž byl, když vládnul matriarchát. Jo? Bylo to vlastně velmi podobný, srovnatelný, jo? Jako kdyby neměla ani práva. Myslím si, že možná její situace mohla být srovnatelná maximálně se situací Indiána 19. století, jo? Který neměl vůbec žádná lidská práva. Žena nebyla od toho daleko. Jo? Volili chlapy, žena, která se objevila v parlamentu, způsobila srdeční kolaps všech senátorů, protože tam žena vůbec nemá co pohledávat, že? Když ani neumí myslet.
Jo, takhle daleko se to dostalo. A taky by člověk řekl, z pohledu zdravého rozumu, byl ten bod toho těžiště, jo, ta úvrať byla skutečně jako hodně překročená. A pak je zajímavý u toho Kalemana, je možný přímo pozorovat, že sledujete, jak za tou nejzasší úvratí, to znamená, když je to ad absurdum, tak se to skutečně zastaví, jako kdyby samo a to kyvadlo se začne vracet. A někde tam je potom nalezen ten bod té rovnováhy. Jo, jako by se to hledalo trošku instinktem, trošku pudově, trošku slepě. Jo, ono by to trochu podpořilo i tu myšlenku těch alchymistů, že duch, který vstoupil do hmoty, skutečně ztratil svoje svobodné vědomí. Jo, je to trochu srozumitelný. Jo, proto to tak je, jo? Takže se těžko odhadne moment, ve kterém prozřetelnost si řekla, aha, tady jako... Ale já to třeba pozoruju tak minimálně 20 až 30 let, pozoruju postupně ztrátu kompetence, kterou má destruktivní složka lidské společnosti. Neboť jakmile je něco už uviděno, jakmile je to reflektováno, tak od té chvíle už to je skutečně ten moment, kdy víme, že císař je nahý. Jo, a kdy už je těžký uvěřit tomu, že snad skutečně má tak skvělý šaty, že jenom pitomec je nevidí. Jo, a postupně se to vlastně jakoby obnažuje víc a víc. A ve chvíli, kdy ten mechanismus té manipulace je všem naprosto zřejmý, tak už nemá žádnou šanci. A to, jak říkám, to už je vlastně hotový, je jenom otázka, nevím, jakýho času, kdy toto jako už bude vůbec jako nemožno. Bude to prostě nemožno. Jo? Ale myslím si, že my jsme svědky jaksi období, epochy, ve který teda ten starý 26 tisíciletý cyklus skončil a začíná novej. Já teda osobně za sebe tvrdím, že to je cyklus, který, jestliže tady bylo 26 tisíc let určených k tomu, aby žena poznala, co to je žena, a muž poznal, co to je muž, a muž poznal, co to je žena, a žena poznala, co to je muž, tak teďka nám nezbyde, než poznávat, co to je člověk. A jestli na to máme 26 tisíc let, tak to je docela dobrý. Jako jo. A věřím, že to bude dobrodružný. Jo, že to bude jako slušný dobrodružek. Ale když dneska řeknu prostě nějakému klientovi nebo nějaký klientce, která začne mluvit o partnerských problémech, tak jí řeknu, muži a ženy jsou perfektně připraveni na to, aby spolu začali žít v harmonii a v lásce. Už teď není co dál měnit. Jo? Jsem rád, že takhle reagujete. Protože takhle reagují i ty klienti. Jo? Kdyby jim to nebylo blbý, jak se zaťukají na čelo a řeknou, ty vole, prostě. Co to je za chlapíka prostě. Možná si to fakt myslí. A byli by překvapeni, já jsem o tom přesvědčený, že to tak je. Ale... Dostaneme se k vám. Jestli ten člověk jakoby, jak se vyvíjí, tak jakoby, jestli nepřestal používat ty svoje špatné stránky, nebo jakoby, tu svou teda jakoby, osobní temnou stránku a tím pádem prostě jakoby, se jako, dostal víc do toho jakoby, bodu, kde to méně jakoby, tváří toho odporu. Takže vlastně... Já si spíš myslím, že... Jakoby, teda, i ty muži, i ty ženy rozvíjeli svoje jakoby silný stránky, tak tím se jakoby zároveň něco v nich stávalo slabší a vlastně ta silná stránka jakoby se stávala jejich negací, že jo? Jakoby jako princip. No já vám jako v tomhle myslím si, že rozumím a řekl bych, že ještě jako čistě praktičtěji to vnímám tak, že na tom něco je, co říkáte, ale zároveň vždycky, jestliže vůbec akceptuju svoji temnou stránku, protože to, o čem mluvíte vy, vlastně není akceptování temné stránky. Jak, jestli jsem to pochopil. To jako by, že si ji uvědomím a tím, že vlastně už ji přestávám potřebovat k tomu svému životu. Ale to se nikdy nemůže stát. No, jako by tam pořád bude něco, nějaká část, která bude... To je jako kdyby ta růže prostě řekla, nepotřebuju ty kořeny. Já vím, ale tak jako by se ta negace z té původní jakoby, formy přemění samozřejmě na jiný rovnovážný stav, ve kterém bude jiná forma negace. Dejme tomu, že by to... Forma vlastně, jakoby, řekněme, jak jste tady říkali, Lucifera nebo... jiná forma temnoty nebo jiná forma vlastně
té jako lidské slabosti, protože ta lidská osobnost, ten jako člověk musí vždycky být jakoby složen z vícero. Samozřejmě. Jakoby složek, určitě to musí být vyvážený. Ale je to jeho rozhodnutí, jestli to použije nebo ne. No, mně se zdá, jako já vám rozumím, ale zase mi přijde, že jdete trochu hodně jako dopředu. Mně se zdá, že v tuhle tu chvíli, prostě pokud lidstvo stojí před nějakým krokem, tak je to prostě přijmout stín. Úplně jednoduše. Jo, úplně jako na té nejprimitivnější, nejjednodušší rovině, protože pokud stín není přijmutý, tak jako vlastně, jako, jak se chceme bavit o nějakém lidství. Stín je právě ta temná stránka. No, momentálně. Momentálně je to manipulace, moc a zejména teda zneužití moci. Jo, zneužití moci a samozřejmě egoismus, pohodlnost, jo, spohodlnění, ale zejména bych řekl jako vysávání té energie z těch druhých lidí. Dneska mi poslala jedna paní, ať se prý podívám na to, jak vypadá 10 nejdražších jachet na světě a je to 5 minut jako velice zajímavý. Jako. A nejzajímavější na mě na tom přišlo, že ty jachty jsou fakt jako, nejde o to, že jsou hodně drahý, ale jde o to, že jsou skutečně perfektně zabezpečený. A zdá se, že teda, jako, když máte jachtu za 1,5 miliardy dolarů, tak zdá se, že vaším hlavním problémem je, jak ji jako ozbrojit. A tak se mi zdálo, že skutečně jako bych nějak netoužil po takové jachtě, kde musím jako se zabezpečovat proti všem, kteří by mi ji buď chtěli vzít. A nebo co já vím, co prostě. A nevypadá to, že by jako nepřátelé zaháleli. Jo, aspoň podle toho, jak jsou teda vyzbrojený, že jo, ty jachty, no. Tak si člověk říká, ty jako, kde je ta paranoia vlastně skutečná? Takže mně se zdá, že tohle je ten problém, jo. Že momentální stín lidstva je prostě zneužití moci. Zneužití moci. Potažmo teda peněz a všechno, všeho, co s tím jako souvisí, že jo, protože prostě ono to jako vlastně jedno s druhým skutečně v tomto smyslu souvisí. No. A vy jste teda chtěla k tomu ještě něco? To bylo ještě předtím, než jsme otevřeli tohle. A já teď se zkusím nějak navázat, co jsem vlastně chtěla říct. Vy jste mluvil o tom, že vlastně byl ten Adam a Eva odešli z toho ráje, aby vlastně ta jejich láska byla taková, jako nebyla dětská naivní. Tak mně to tak přišlo, jako by dvě děti šly do světa, kde potkají tu temnotu a vlastně ztrácejí tam tu naivitu. A prvně teda zrejou ty ženy, jako i v našem životě bývají v té pubertě dřív, pak teda ty muži. A pak vlastně s nějakou jako spoluprácí u těch už dospělých osob, oni se vlastně spolu můžou vlastně vrátit do toho ráje. Nějak takhle mi to přijde, že ten jakoby vývoj toho lidstva je, no, že mi to, by mi to takhle dávalo smysl. No. Jo, samozřejmě. No. A ono to takhle opravdu je, akorát samozřejmě je vždycky nutný ještě, aby člověk úplně neodešel do těch nejkrásnějších svých představ, jako připustit, že to všechno ještě se musí stát nějak reálně. A ačkoliv třeba v nevědomí už ten proces je dávno připravený a je vlastně možná hotový, tak ještě o to složitější pro lidi je prostě to přijmout a zrealizovat. Z toho pak může být deprese. Jinak právě deprese je typický, vlastně, typický symptom, který se dostavuje právě jako potíž s přijetím té temnoty. No, přesně z toho je to. Přesně tak. Přesně tak to je, jo. Protože deprese v podstatě je stav, ve kterém... Je hrozně smutný. No. Je to tak. A ono to taky je strašně smutný. Jo. Je to až hrozný. Můžu se zeptat, a je vůbec žádoucí, aby jsme chtěli zpátky do toho ráje. Mi přijde, třeba já mám, já moc nechápu ten ráj jako takový, že mi přijde, když koukám na ty sladký hollywoodský koncert, tak si říkám, že to je vlastně, že mi z toho blbě. No, ale... Jakože v tom smyslu, že mi to přijde utopisticky, protože ta temnota dává hloubku jako vlastně našim životům, a když ji jako vlastně přijme, mi to přijde jako daleko větší zábava, když o něco jako jde. No, ale já si myslím, že to je přesný, protože ten návrat není nikdy návrat tam, odkud jsme odešli. Za A se nevrací ten, kdo odešel, a za B se nevrací tam, odkud odešel. Jo, samozřejmě, že to je prostě změněný. Jo. A v tomto případě by bylo opravdu nutno jako připustit,
že to, ten prostor, do kterého se teda můžeme společně vrátit, je prostor, ve kterém už jsme seznámeni s temnotou. A to není jako, jak bych to řekl, tohle konstatování nemá jako omalovánkový charakter. Jo? Kdo je seznámen s temnotou, tak primárně netrpí strachem. To znamená, další část stínu lidstva v tuhle tu dobu je samozřejmě strach. Strach je prostě jako ohromná manifestace stínu lidstva. Jo. Kde se tady jako bere strach? Odkud se vzal? To nemusíme v tuhle chvíli analyzovat. Jo. Ale můžeme teda připustit, že strach je něco, co vládne tomuto prostoru. Naštěstí nejen. Nejen, jo. Ale je tím teda hodně ten náš společný prostor limitovaný. A jestliže přijímáme temnotu a temnota nás učí tedy o svém podstatě, tak potom jako kde by se vzal kořen strachu? Když znám svoji temnotu, nebo alespoň nemusím ji, kdo ví, jak dobře zná, ale prostě akceptuju ji. Přijímám ji, jo. Byste se divil, co dělá s chlapama, jako když po x letech práce jsou schopní připustit, že nemusí být perfektní. To zní úplně banálně, jo. Ale pro mnoho mužů představa nejenom jejich perfektnosti, ale nutnosti být perfektní, nutnosti, jak si dokonale vyhovět nějakým standardům, drží ty muže v takovém napětí, že skutečně jejich svět je ovládaný čistě jenom strachem, jo, který prostě potom projíkají do nějakého nepřítele. Jo, proto ta jachta musí být tak dobře zabezpečená. Jo. Páč jako nepřítel číhá vlastně všude. Ale nikdo vlastně v tomto smyslu nejde tak daleko, aby pochopil, že je to jeho vlastní stín. To znamená, já jsem opravdu několikrát u toho byl, když v té terapii, v té analýze jsme dospěli do fáze, že ten muž přijal ten fakt, že nemusí být perfektní. Nemusí. Jo? A bavili jsme se o tom roky. Jo? Ono samozřejmě mohl si o tom přečíst mraky knih a je mu to úplně k ničemu. Protože jeho podvědomí trvá na představě perfektnosti. A toho drží v tom napětí. A teprve v tom momentě, kdy opravdu to pustí a opravdu se uvolní a opravdu může teda jako právě začít vlastně přijímat svůj vlastní stín jako bratra, ne jako nepřítele, ale jako bratra, tak samozřejmě je ohromná úleva. A samozřejmě najednou prostě konečně teda jako se můžeme začít bavit jako lidi, že jo? A ne jako roboti. Jo, v tom bych řekl, že jo, jako tady to, proto jak říkám, nevrací se ta stejná bytost a nevrací se na to stejné místo. A nevím, jestli se tomu dá říkat ráj Bůh, ví, ono je to nakonec jedno. Mně přijde, že třeba, když jsme se dostali na nějakou vyšší takovouhle přijmutí toho strachu, že ten ráj by mohl být jako vlastně v podstatě na té zemi, jo, že, nebo že tady chodí lidi, kteří mají ten ráj na té zemi, že to vlastně nemusí chodit do nebe. Jo. A to já vám dokonce řeknu. Že ten ráj v tomto smyslu je nezrušitelný stav. Trvá 24 hodin denně a je skvělej. Jenom je překryt lidským dramatem, které jaksi nabylo přesvědčení, že toto teda je něco strašného. A ani nechápem, jak ta bytost se tím baví. Akorát jako právě potom, že jo, je problém, když dojde k takovým těm katastrofám, kde už jsou opravdu stovky milionů mrtvých, tak ono to potom trochu jako i tam na té druhé straně ten žert přestává být jako až tak zábavný. No, máš jako z toho jsou i jiný jako potíže a musí se to pak řešit. Jo. Takže jako v tomto smyslu bych řekl, že je vždycky dobrý se na to podívat, pokud možno teda střízlivě, jestli vůbec jako jsme toho schopní. Jo. Že si myslím, že jako střízlivý člověk na této planetě dlouho neobstojí. Jo. Nemyslím střízlivě ve smyslu toho alkoholu, jo. Myslím s tím střízlivým úsudkem. Jo. Ano? Dobrý večer, Pierre. Já se chci zeptat na jednu věc. Jinak děkuju za tu přednášku v tom Berouně. To byla fakt famózní. Já jsem si říkal, kde jsem vás viděl. Jo. Chci se zeptat na jednu věc. Já jsem u vás byl asi 2,5 roku zpátky v Rutě. Bavili jsme se o bipolární poruše, protože já jsem ji měl a věnuju se klientům, který taky mimo jiné mají bipolárku a ty všechny ty hrůzy. A chci se zeptat, jakou máte zkušenost s
jakoby s klientama nebo s klientkama, který jsou, dejme tomu, jako adolescentní, nějak jako dospívající, protože čas od času ke mně zavítají skrz rodiče, že si nevěděli. Tam je jako manifestace u těchto těch, většinou teda holčičky, já jim říkám, jo, to jsou nějakých 16, 17, a to je fakt jako děsivý, jo, že vlastně to je jako slečna, ale vlastně to vůbec není slečna, 65. pohlaví, jasně. Chaos, řezání, anorex, no prostě tyhle ty strašné. Ano, ano, ano. A chci se zeptat, protože jsem nějaký jako prováděl a podařilo se nám někam dostat do nějaký jako stabilizovaný polohy, když to přeženu, tak jakou máte vy zkušenost, jestli čas od času přijde někdo takovej a jak to jako jde navázat s takovýmhle klientem, který ještě jako já říkám, jako že není jako dopečený. No, no jasně, jo, jasně, jasně. Ještě prostě, ještě si nešáhl na ten skutečný život. Já to vlastně dělám poměrně jako striktně tak, že většinou tohle zadání přichází od rodičů, málo kdy přijde přímo, nevím jaká je vaše zkušenost, tak prostě rovnou pracuji s tím rodičem, jo, protože si říkám, chudák teenager, jako ten má úplně jiný starosti a ten přesně má co dělat, aby se pořezal a přežil to. A, ale jako zkoumám předsudky těch rodičů, jo, protože samozřejmě, když potom chcete jako smysluplně pracovat s někým, komu je 16 a kdo skutečně v té hlavě, jako nejenom v hlavě, že jo, v tom těle probíhají vlastně eruptivní procesy, jak někdy říká Ruiz, chudáci ty děti celý život dělali všechno pro to, aby se přizpůsobili pakárně svých rodičů, vůbec ji nikdy nepovažovali za pakárnu, mysleli, že tatínek určitě jako je svatý, anebo přinejmenším vždycky má pravdu a maminka prostě je nejhodnější na světě. A najednou v nich začnou vybuchovat vlastně jako eruptivní procesy, které jim říkají, ale tohle seš ty. Jo, tohle jako je tvůj hormonální systém, tohle jako je tvoje skutečná nějaká identita. Tak samozřejmě ten rozpor mezi tím je ohromný. A proto bych řekl, že pokud vůbec mám smysluplně navázat kontakt s tím teenagerem, tak nejdřív potřebuji pochopit aspoň ty hlavní, jo, předsudky, který obvykle se ty rodiče s tím netajejí. Jo, oni vám to rovnou všechno řeknou. Jako, oni vám to samozřejmě řeknou, takže to je problém toho dítěte. Jo, ale jsou to jejich předsudky. Já měl právě tu zkušenost minulý rok, že jsem měl vlastně letos, ale bylo to jako přelom roku asi 6 měsíců. A přišel tatínek na doporučení s dcerou, říkal jsem, přijďte oba dva a můžeme se bavit a uvidíme. A ta dcera jako vlastně jako vyzařoval jsem jako nějakou jako auru, jakože dobrý. A tatínek jako za 14 dní, to tak vlastně někdy bývá, dcera nemůže přijít, tak já přijdu do místo ní. Takže přišel a začali chodit každý týden, oba dva, jeden. A to bylo to, co říkáte, že vlastně přesně, tam se mohli nějak potkat a nějak jako společně. A ještě jenom poslední věc, úplně jakoby k tomu začátku, jo. Já chápu tady kolegy, že třeba říkají, jo, deprese to jako pecka, teď jako prostě pojďme do ráje. Ale je to děsivý to vidět v té praxi. Jistě, to je hrozný. Je opravdu jako volají o pomoc, děsivý výrazy v očích a je to jakoby... Ten postupný, jako aspoň já to vnímám, že postupný ten ráj, když vy vidíte jako ten, dejme tomu terapeut, u těch klientů ty pokroky a že nabírají tu energii a že se to v tom životě jako nějak jako posouvá, tak to si myslím, že je jako super. Ale v tom stínu, v té temnotě, v tom někde, já nevím, 300 kilometrů, a vidět to v reálu je fakt jako nezáviděhodný. Je to hrozný a já si myslím, že na terapeuta tady to klade ten nárok, že sám by s tou temnotou měl být aspoň nějak seznámený a neměl by jaksi vynechat tenhle ten typ iniciace. Jo? Protože já jsem zažil xkrát právě terapeuta, který vypadá, že je absolutně ve věci, ale pak s ním mluvíte vlastně mimo tu terapii a on vám řekne, to je šílený prostě, jako mě tyhle ty incestní případy úplně ničí. Jo? Řekne vám ten terapeut, jo. A já mu řeknu, ale to by měl vědět ten klient, jako, proč to neřeknete jemu? Protože takhle jeho depresi jenom prohloubíte, jo. To je, ale nevědomně, jo, protože on si myslí, že vy víte, o čem je řeč, ale protože vy to nevíte, tak na téhle tý úrovni těch duší, tam jako se moc nelže, že tam to ani nejde, jo. Takže odejde zatíženější ještě, než přišel ten klient. Jo, protože vlastně nevědomě ten terapeut na něj přenese. Dejme tomu, on odejde s tím, že si řekne, no to je teda ale úžasná jako energie z toho terapeuta. Jo. Vím, že ten Juk někde psal, že jo. Já mám hrozně rád ten příklad, protože
byla nějaká paní, která vystřídala několik terapeutů. Samozřejmě byla to problematická paní, to o tom jako není řeč, jo. Ale ty terapeuti prostě měli taky svoje starosti a docela padali, ono je nejtěžší vždycky pro toho terapeuta je nespadnout do té pasti, že jo, kterou vám chystá nevědomí toho klienta, jo. Máš jako v tom se málo kdo jako úplně dobře vyzná. Ten Jung naštěstí v tomhle měl nějaký kompetence, takže když mu líčila zážitky s předchozíma terapeutama, tak v jednu chvíli řekl, bože můj, tento terapeut je ale úplný idiot. Ona nejdřív málem omdlela a potom řekla, vy máte emoci? A on jí řekl, myslíte si, že jsem idiot, který nemá emoce? Jsem normální člověk prostě. Chodím i na záchod. Já myslela, že terapeuti nemají emoce. Jo? A to je vlastně něco, co tyhle ty lidi vyvolají v tom klientovi. Jo? Vyvolají v nich dojem, že mají všecko vyřešené, neboť jako jsou tak vysoko nad tou realitou, že jako nám ostatním nezbývá, než jako přihlížet teda dokonalosti těchto polobohů. A možná se trápit svojí vlastní teda jako takovou trošku jako zoufalou nanicovatostí. Jo? Takže proto říkám, že ve chvíli, kdy ten klient, dejme tomu, trpí depresí a mluví s člověkem, který depresí třeba buď taky prošel, nebo prostě ví, o čem je řeč. A podle mě, jestli tady je nějaký člověk, který v životě neuvažoval o sebevraždě a opravdu nikdy jako neprošel depresí, tak tady vůbec nemá co pohledávat. Protože teda jako žije mimo život. Jo? Řeknou vám, dneska vám to řeknou i osvícenější psychologové, řeknou vám, když vám do dotazníku dají, jestli jste někdy uvažovali o sebevraždě a vy tam napíšete, že ne, tak oni rovnou vědí, že jako vám nemůžou věřit jediný slovo. Protože já neznám ani jedinýho člověka normálního, který by někdy nezvažoval tuto alternativu. Prostě to je, já neříkám, že je normální páchat sebevraždy, to jistě ne, ale je zcela normální a legitimní o tom uvažovat. Protože když dojdete jako do nějaké fáze konfrontace s realitou, tak toto je jedna z možností, kterou musíte uvážit, pokud jste k sobě aspoň trochu poctiví. Jo? A jestliže tady je někdo, kdo nepřipustí vůbec tuhle myšlenku, tak je evidentní, že problém s tím má on. Že jo? A jak potom se má cítit člověk, který se tímhle právě trápí? Jo? Takže jako moje zkušenost je, že nejvíc pomůžete vlastně tomu člověku, když on uvidí, že to je vlastně normální v tomto smyslu. No, není už úplně normální z toho vyvodit konkrétní krok, ve kterém se člověk věší na Římse. To už úplně normální není, ale je normální toto prožívat. A deprese je normální stav. Jo? Pokud ho, samozřejmě to, o čem mluvíte vy, to už je abnormální situace, ve které ten člověk nepochopil, včas nezareagoval a dostal se do vleku těch temných sil a samozřejmě jako pak je otázkou, jaký to má smysl, že jo? Další, protože to člověk nikdy neví. Ale třeba ten Hillman tvrdí, že právě tak, jako já potřebuju sprchu, respektive já, moje tělo ji potřebuje, že jo? Moje tělo potřebuje sprchu, tak moje duše potřebuje zážitek smrti, protože zážitek smrti je pro ní taky normální. Jo? A jestliže odpírám svoji duši, tento prožitek, tak ona si ho vezme náhradní cestou, tedy přes depresi. A to by ten terapeut měl vědět. Aspoň trochu by o tom měl mít jako tušení. A mohl by říct, no tak jako... Například se může zeptat, jak to máte se smrtí. Co pro vás znamená smrt? A depresák řekne, jenom ne, smrt, prosím vás. Jako, o tom se s váma bavit nechci. To už je deprese lepší. No? A když jako teda tam panuje nějaký druh otevřenosti, tak můžete říct, je to totéž. Je to totéž. Pokud otevřete svoji mysl smrti a přestanete jí brát jako strašáka a vezmete ji jako partnera a průvodce, tak věřte tomu, že se váš stav zlepší. Jo? Protože, jak říkám, deprese je vlastně nepochopení a nepřijetí temné stránky. Konec konců, takhle skončil i Řím. Páč, to jako evidentně jim něco uniklo. Například to, že na každého člověka tam bylo 15 otroků. Jo? To jako v momentě, kdy tohle začnete ignorovat, tak se nedivte, že vaše duše zareaguje depresí. Myslím, nejnormálnější reakce, prostě, která pak jako normálně v pohodě sundá celou říši. A Řím zanikl.
Pardon? Vy jste říkal o tý, že duše hledá zážitek smrti a když ho nějak nedostane, že přijde ta depresa. No, je to podobné, jako když vašemu tělu odepřete sprchu. Tak začne hnít. Co konkrétně, jako já nevím, co si mám potom představit, ty zážitky smrti pro tu duši, co jako vlastně ona po mně chce, a když jí to nedám, tak přijde to v depresi, já nevím, co ten zážitek smrti. Co je zážitek smrti? Zážitek smrti znamená prostě pustit všecko, co si myslím, že mám, a začít znovu. Proto právě zrovna Římani jako například mluvili o spánku jako o malé smrti. Jo? Bylo to v běžném povědomí. Jakmile jdete spát, já nevím, kdo se zabývá tím, jestli se ještě probudí a tak dále. Jo? Protože jak rozlišíte vlastně spánek od smrti? Malá smrt prostě. Někdo tady v Římu, zaslech jsem dobře, že Řím ještě neskončil, nebo... Říše, ano, ale Řím jako město, jako takový. Jo, takhle to myslíte, jo, no, já jsem myslel jako tu říši, ale ani ta nikam nezmizela, jo. Já jsem měl jednou výborný sen, jsem ještě bydlel tamhle na Vinohradech a bydlel jsem ve Vinohradské vodárně a šel jsem jako někam do města, šel jsem tou ulicí, která vede jakoby od té vodárny a tam stál autobus. Byl hodně zajímavý, vypadal jako trošku jako z jiný doby, ale ne z té minulý, ale spíš z té budoucí. Takovej teda futuristický, prostě něco jako ty jachty. Já koukám na ten autobus a teď se otevřou dveře, vyjde takový ten řidič, takhle s tou čepicí a říká, líbí se vám ten autobus, co? A říkám, no takový jsem v životě neviděl, co to je za autobus? Jako? A on říkal, chcete dovnitř, já vám to ukážu, jak to funguje? Jako? A říkám, no tak jo, tak to děkuju. A teď najednou jsem byl vevnitř v tom autobuse, on takhle zavřel ty dveře, něco zmáčk a byli jsme dole na mořském dně. Koukám, prostě tam ryby tam plavaly, prostě. A já říkám, co to je? A on, no jako, takhle to máme, jako tohle máme, jako s tím jako normálně pracujeme, říkal ten řidič. A pak říkal, víte, ono se jako myslí, že ten Hitler prohrál tu válku, ale to tak není. Jo, normálně v pohodě, jako jerál. A tady to jako, tohle on používá, jo. Tohle prostě jako, normálně má k dispozici tuhle tu technologii, jo. Já říkám, to jako, to je fakt teda jízda, jako. To fakt jako, to mě nenapadlo, že je to až takhle. A on, no, takhle to je prostě. A pak zase něco zmážel, jsme zpátky byli na té ulici, kde jsem jako nastoupil. Odevřel ty dveře, já jsem šel pryč. A okolo jde policajt. A říká, co to je? Jak to, že tady parkujete? Tady se nesmí parkovat. A řidič říká, fakt jo, nesmí. A on, no jasně, že ne, nevidíte, že tady je zákaz prostě stání a zastavení. A on, aha. A on, a co to je za autobus? Co to máte za autobus? Jako, ten je nějaký divný. A on mu říká, chcete se podívat do... Tím končil ten se. A já jsem si říkal, aha, to je vlastně to ono, jo. Řím jako nikam neodešel, jo. Prostě ani ten Hitler v pohodě, to všechno dál jako funguje. Nemyslete si, že tyhle ty věci jako zmizí tak snadno, jako že se srovná třeba Berlín se zemí, to určitě ne, jako jo. Ty principy jsou dál tady trvají. To tím myslím tou temnotou, jo, že člověk jako pochopí, že to je pořád přítomný. Ale samozřejmě prakticky je nutný poznamenat, že pokud tu temnotu nějak, neříkám, že ji znám, ale nějak aspoň trochu jsem s ní seznámený a nějak aspoň trochu do ní můžu vstoupit a mohu ji akceptovat, tak jsem chráněný právě před těma věcma. No a ještě k tomu k těm smrtím jako zážitkům proti duši. Můžu si to představit tak, jako třeba, že když jsem nešťastný ve své práci, tak mám dát sobě tu smrt těm věcem a třeba jako odejít napříč tomu, že to třeba problematický, nebo jak jsme se bavili, já jsem ještě byl rád za ten dotaz, ty smrti pro tu duši jsou, ale ještě jsem to ještě úplně. Jo, tak se k tomu vraťme. Třeba to, co říkáte vy, je vlastně to, co se v člověku pere, je, já bych tomu řekl, smrt smyslu. Protože do zaměstnání nebo do práce chodíváme obvykle z toho důvodu, nejenom teda, že nám to jako přináší nějaké peníze, ale například i proto, že se domníváme, že by to mohlo mít nějaký smysl. A ono je potom,
poměrně komplikovaný, když jako stojím, jako jsem konfrontován vlastně s tím, že to žádný smysl opravdu jako nemá. Jo. Ta duše potom začne volat po té smrti. Jako, no, když to neakceptuju, tak já bych to řekl jinak. Já bych to řekl tak, že pokud akceptuju, že ta práce opravdu nemá smysl, pak je to přijetí té smrti. A mohu v ní v pohodě pokračovat dál. Pouze neočekávám vodní smysl, prostě. Jo, jako, a to je to ono, jako, to je ta smrt. Jo? Konec konců se říká, že jakoby do skutečné reality vstoupíte až ve chvíli, kde necháte zemřít i naději. Protože jako ten život, to zasvěcování do té temnoty, spočívá v určitý smrti těch iluzí. Jo? Jako dětských iluzí, dětských představ, naivních. Jo? A postupně umírá jedna za druhou. Pokud to dovolím, pokud na tom netrvám, a potom mohu dojít až teda na samou mes tady týhletý zkušenosti, a já teda tvrdím, že ta poslední mes je naděje, protože ono se neříká zbytečně, že naděje umírá poslední. Jo? Protože naděje je to poslední, co mě ještě odděluje od té skutečnosti. Jo? A já možná jako každý člověk si pěstuju určitou naději, že teda, já nevím, ale potom, snad. Jo, rozumíte, jo? A jako samozřejmě, jak říkám, to nemusí člověk hned chápat, ale vstup do přítomnosti, do skutečnosti nevede jinudy, než přesto, že nechám zemřít naději. Jo. Ale začněme klidně tím, že přestanu jako lpět na tom, aby moje práce měla smysl. A ono se pak můžou stát zajímavé věci. Jo. Já vím, že jsme někde hráli s kapelou, ale se tam jako chystali se tam ty nástroje, dělali jsme zvukovku a tam nevím proč, se tam právě začalo mluvit o nějakým tom smyslu a jako jak si člověk myslí, že něco jako k něčemu a tak. A já jsem tam, myslel jsem, že řeknu takový bonmot, jo, tak jsem řekl, to víte, k tomuhle bych vám lecos mohl říct, pracuji už 25 let jako terapeut a je to denodenní konfrontace s marností. A tam byla taková paní, která se zarazila a říkala, no počkejte, můj manžel vás navštěvuje. A já jsem si říkal, že jsem nedržel hubu, jako. A ona říkala, ale já teda musím říct, že se hodně zlepšil. Takže nevím, jo, jako to, jak říkám, myslím si, že ale takovýhle věci jsou možný právě po té smrti té naděje, jo, protože dokud si člověk dělá naději, že něco pochopí, jo, nebo dokonce snad se zařídí podle toho, na čem jste se dohodli, jako, tak budete zase jenom frustrovaný, jo. Teprve ve chvíli si řeknete, a to je jeho věc vlastně, ať se dělá, co chce. Tak u podivu možná, že zmizel poslední, jako poslední napětí v tom vztahu a on opravdu udělá to, co jako je teda, dejme tomu, ne, že to, co byste chtěl vy, ale to, co je vlastně kloudný a rozumný. Že? Už mu v tom nebráníte takovou úpěnlivou jako touhou, aby to teda udělal nebo neudělal, nebo co já vím. Jo. Já vím, že když jsem pracoval v Centrotexu Tiles, to byl podnik zahraničního obchodu, nádherná prostě pomník socialistický jako mohutnosti, tak vím, že jsem tam byl asi půl roku, já jsem tam vydržel asi 3/4 roku, jo, oni si mě tam pak už ani nechtěli nechat. Ale slavilo se takzvané splnění plánu. Jo. A teď jsem se toho nějak zúčastnil, splnění plánu, a ten ředitel toho našeho oddělení, já jsem nějak s ním tam při skleničce jsem se ho ptal, prosím vás, a teda fakt jsme splnili ten plán? A on říkal, no splnili, jako, to normálně máme splněný. A já říkám, takže se jako vydělalo hodně, jako. A on říkal, no takhle, ten plán byl takovej, že náš prodělek bude třeba 400 milionů, jo, že prodělek bude 400 milionů. A on prodělek byl jenom 380. My jsme ještě překročili ten plán. A já jsem říkal, aha, takže my tady slavíme, že jsme prodělali jenom 380. A on, no, to je velký úspěch. A jsem si říkal, aha, to je ta smrt toho smyslu.
Jo, teda já jsem takhle, u mě to ani nezačalo. Já jsem neočekával, že by to mělo nějaký smysl. Spíš mě překvapilo, že to jde až takhle daleko. Takže není veselo na světě. Pardon? Takže není veselo na světě. Je, já myslím, že to neberete zbytečně vážně. Navíc oni fakt měli radost. Splnili plán? Těm temným stínům, já jsem byl součástí jeho života, dělal věškový práce, ale jako opravdu věškový práce, takže to bylo hodně nebezpečný. A bál jsem se ze začátku. A pak jsem ten strach ovládnul ve smyslu, že jsem ho měl pod kontrolou. A v ten okamžik se úplně všechno změnilo. Já jsem zjistil, že jsem se začal pohybovat naprosto bezpečně. Už nikdy nedošlo k žádné výjimeční situaci. A řekl bych, že ta kvalita práce hodně vzrostla. A vlastně ta energie, kterou jsem toho dával, ta se zvětšila. Nebolelo to, nedřelo to. Jo, bylo to jako efektivnější. A to bych řekl, že s tím perfekcionalistem, Ano. Protože v okamžiku, kdy jsem připustil, že nemusím být perfektní, tak mi všichni říkali, hele, ty jsi se zlepšil. Jo, čili jako... Přesně. Byl jsem perfektnější, jo. Jako... Tak kdo myslíte, že hroutějí se vždycky ty nejperfektnější, jo? Chudáci. A s těma dětma je to to samé. Jo, to jsem poznal jako při své praxi terapeutický, že jsem to taky dělal, nebo dělám. A vlastně nejvíc mě naučili ty děti. Ano. Teprve na nich jsem pochopil ty své chyby a ten svůj perfekcionalismus, který vůbec nebyl, protože rodiče nechápou, že oni nemusí být ti, který ty děti znají, který vědí, co ty děti potřebují. No jasně, jasně. Ono to tak vůbec není. No ne, protože jak říkám, když to dítě konečně se začne projevovat takové své autenticitě, tak ten rodič jako je pološílený, protože říká tohle přece, jako proto se tomu říká jinoch. Jinoch. Prostě to jako je někdo jiný. A ten strach pod tu kontrolu jste dostal tím, že jste přestal chtít být perfekcionista? Nebo čím? To mělo strašně dlouhý život. Ale co to je dostat strach pod kontrolu? Jste to nevím představit? Neměl jsem ho. Viděl jsem, jako se bezpečný, a když to není bezpečný, tak jsem to nedělal. Takže nebyl pod kontrolou, jste to pustil. Ne, protože to bych tu nebyl. Já zkusím jenom říct k tomu základní analytický pravidlo, který říká, že závrať, a bylo to pozorovatelné, já nevím, jestli znáte jaký ty fotky těch indiánů, který postavili New York. Jo. Byli indiáni. A oni tam sedí na těch traverzách, pod nimi mají 200 metrů a oni se tam svačejí prostě, jo. A nezdá se, že mají jako problém nějaký úplný, jo, zvláštní. A právě už Jung upozorňoval na to, že indián prostě nemá závrať, protože on je pevně nohama na zemi. Ve skutečnosti. Zatímco Evropán, jako ten orel, někam letí, někam, nebo spíš Ikaros než orel. Orel s tím nemá takový problém, se proto narodil. Ten Ikaros, jako vlastně ten si ty křídla přidělal sám. A v podstatě závrať není jako strach z té vejšky. Závrať je strach z té nevědomé touhy se tam zřítit, neboť toto zřícení vlastně srovnává tu nesrovnalost, ke který došlo tou ambiciozností evropskou. Jo, proto Evropani mají závrať, ale indiáni nemají prostě a nikdy ji neměli. Jo, ani v těchto těch vejškách, oni vlastně, jak říkám, i tam oni byli pevně nohama na zemi. Nenapadlo je vůbec, že by jako mohli mít nějakou závrať. Zatímco Evropanova závrať je jaksi z té touhy růst někam, jak tomu říkají, ten růst bez toho omezení, nějaký trvale udržitelný růst. Jo. Jako to tvrdí mysl, která sama sebe považuje za racionální. Trvalé udržitelný růst je jedna z největších blbostí, prostě, na který vůbec můžete přijít. Ale jako je to mantra, kterou používáme skoro jako s nějakou zvláštní samozřejmostí. A jenom se snažím vysvětlit, že to je ten důvod, proč máme závratě. Protože ty závratě jsou ta touha z toho vrátit se zpátky na tu zem. Bohužel i tím pádem.
A já vám můžu říct, že jsem zažil některé případy lidí, já vždycky říkám, že ta sebevražda vlastně má symbolický význam. Jo, lidi nepáchají sebevraždy jako jedním normativním způsobem. Je mnoho způsobů, jakýma to můžete udělat. A jeden z nich je, že skočíte ze shora dolů. A já tvrdím, že to se děje právě lidem, kteří jsou příliš vysoko vnitřně a musí srovnat tu nesrovnalost. Jo? Musí prostě sundat jakoby to ego z té vejšky. A stane se to i takhle. Jo? Vím, že Jung popisuje případ chlapa, který měl právě taky, on neměl to jako práci, měl to jako zábavu, někam se pohybovat někde v nebezpečných úrovních. A pak se mu stalo, že měl sérii snů, ve kterých se dostával do tranzu euforického, jakoby do toho ráje. A Jung mu řekl, dávejte si velký pozor na to, co děláte. A on mu řekl, to, nebojte se, to já celkem všecko to mám pod kontrolou. A to mu řekl asi tak týden před svojí smrtí. Že jo? Páč někam vjel, kam jasně říkali, že tam nemá cenu ani jezdit. Urvala se s ním lavina a prostě srovnalo se to. Jo? Takže jako, a proto jsem rád, že jste uvedl tady ten příklad, protože já si myslím, že vlastně to přijetí toho stínu a té temnoty je přesně to, co člověka vrací zpátky na zem, i kdyby se pohyboval prostě tisíce metrů někde. Ve skutečnosti je pevně na zemi. Proto si myslím, že tam jako není místo pro strach. Ten strach se tam... Přesně tak, je prostě v klidu uzemněný. Bez ambicí. A proto rozliší, co jako je nebezpečný a co... Jako... Jistě. Jistě. V tomto smyslu jistě ano. A realita bude jejich velkým nepřítelem. Vězením a až jako otrokářem. Můžu se zeptat, jako byste něco k tomu, jak teda Evropa může projít tou iniciací z dítěte do dospělého? Jak Evropa může projít iniciací z dítěte do dospělého? Myslím si, že to je v tuhle chvíli jedno z největších mystérií a zajímá nás všechny. Mě to docela taky. Jak by se to Evropanovi mohlo podařit? Já měla nápad. Dostat se do sebe. Dovnitř. Nehrát to venku, ale podívat se dovnitř. Já vám k tomu zkusím říct. Já myslím, že to je přesně to, co říkáte vy. Já to řeknu jenom malinko jinak. Myslím si, že Evropanovo pomílení začalo někdy v dobách, kdy, protože se říká, že každá ta rasa má určitou kvalitu, například černoši jsou strážci kvality citů, citovosti, tedy vody. Jo? Voda je vlastně nositelem jako erotického prvku a ty černoši jsou toho jasným dokladem. U Indiánů se právě říká, že oni jsou ten zemský. Jo, že oni, to znamená psychologicky je toto vnímání. Řekli bychom, že žlutá rasa je strážcem vzdušných energií, to znamená, já vždycky říkám, že Evropan si o sobě myslí, že jako umí myslet, to nikdy neuměl. Jestli někdo umí myslet, tak jsou to žlutý. Ty umějí myslet. Jo, proto jako první přišli na to, že myšlení je hodně omezený. No, Evropan to ještě furt nepochopil, tady tu věc. Zatím na východě už to vědí dávno. Naše doména je intuice. My jsme ohnivej prvek, my jsme strážci ohně a ohně je nositelem intuice. A dokud ta intuice se týkala duchovních prvků, jo, duchovnosti, tak jsme nebyli mimo sebe. Já si myslím, že to je naše přirozenost a to je náš vklad tomuto světu. Jo. Proto právě i ty Indiáni řeknou, vy jste nebyli respektovaní, protože máte jako bílou barvu kůže. To si jako myslíte, protože právě neumíte myslet. Jo. Vy jste byli respektovaní jako ti, kteří vzali kvality všech ras a vydestilovali z nich vizi. A tuto vizi jsme mohli následovat. Jo. Například vize křesťanství svýho druhu je skutečně jako vize. Vize, která mohla nějakou dobu, řekněme, inspirovat celý svět. Protože měla tento náboj, měla tento charakter. Byla vlastně velmi duchovní a velmi spirituální a velmi živá. A přesahovala z minulosti do budoucnosti. Jo? Zatímco někde, já nevím, kde se to přesně stalo, ten bod je fakt jako těžký najít, jak tady se ptala paní, ale někde se stalo to, že kromě toho,
co nám to přinášelo ve smyslu ducha, tak najednou nám to docela slušně začalo sypat. Docela dobře. A to je ten moment, kdy ta vize ztrácí svůj duchovní charakter a stává se vlastně jako utilitární záležitostí hromadění majetku a tím pádem moci. A jaký si představy o nějaký nadřazenosti. Jo? Jestliže člověk si pěstuje představu nadřazenosti nad ostatními tvory, tak potom Evropan si pěstuje iluzi nadřazenosti nad ostatními rasami. To je právě to je z toho omylu. To je ten omyl. Jo? Protože ten, kdo by teda měl mít tuto kvalitu, tak by zároveň se měl umět nejhlouběji sklonit. Aby sloužil a ne aby jako ovládal. A tam někde si myslím, že jsme to ztratili. To znamená, domnívám se, že pokud by Evropan se měl stát dospělou bytostí, tak by musel toto vlastně pustit. Přestat vidět hodnotu v získávání majetku a moci a v hromadění, ale musel by znovu se vrátit jaksi k té vizi, která by v tuto chvíli už měla ještě zase jiný charakter, protože by byla zralá o tuto zkušenost. A i o tu zkušenost toho, jako se vzdát se. Jo? Vzdát se týhletý jako pomyslný nadřazenosti. Tudy si to někde představuji. Ale samozřejmě, jak říkala tady paní, určitě se to nemůže obejít bez zvnitřnění. Jo? Teda, to znamená bez toho, jako on to někde říká, skvěle ten Hawkins, jo? On říká, rozlišujeme si mezi mocí a silou. A říká, že síla je to, co ten Evropan uplatňuje doteď, ještě teď uplatňuje sílu, ale síla pramení z ega. A tudíž je vlastně velmi limitovaná a krátkozraká, zatímco moc získáváme od stvořitele. A máme ji, disponujeme ji. A proto vlastně by to muselo být jaksi překlopení od používání síly směrem k tomu, že se vynoří moc. Nemyslím moc ve smyslu zákonodárného, ale moc ve smyslu jaksi té důstojnosti ty stvořitelské bytosti, jo? Toho, že nám to bylo delegováno, že jsme, jak to říkal skvěle Zadrobílek, velvyslanci zvěře. Jo? Pokud by člověk pochopil, že jeho podstatou je být velvyslancem zvěře, pokud by to pochopil Evropan, tak si myslím, že by ta cesta byla otevřená směrem k té... No, až se takhle přestane ptát. Tady by se hodila arabská fištrónina. To je odpověď na to, jak to pochopí. Mysterium konjunkcialis. Jo. No, museli bychom přesně tohleto začít chápat. Jo? Jung má takovou skvělou někde od Arabů, to myslím jako vyštrachal. Říká se, že právě když ten Adam byl vyhnaný z ráje, tak že Bůh právě není jako škodolibej. Za ním poslal nějakého anděla, myslím, že to byl Gabriel, nebo který. A ten mu říká, vyber si ze tří darů. Myslím, že to byla inteligence, řekněme, že zbožnost a stud. Ostych společenský. Adam bez váhání zvolil inteligenci. Anděl řekl těm dvěma, vraťte se zpátky do nebeských sfér. Ty se zdráhají. Neboť patří k sobě inteligence, ostych a zbožnost. Jo? A proto vlastně ten Jung říká, pokud někde chybí jedna z téhle triády, tak tam chybí všechny. Jo? Musel by ten Evropan teda v tomto smyslu začít pěstovat tyhle ty tři ctnosti. Nemyslí se tím stydět se před druhýma lidma, ale mít k ním přirozený respekt a úctu, neboť jsou stejně tak pocházíme z jednoho stvořitele. Proto v každém přichází vesmír. Že jo? Mít zbožnost v tom smyslu, že vím, že je tady něco, co mě daleko sáhle přesahuje a čemu je dobrý naslouchat. Mám dojem, že největší problém Evropana v současné době a jako ukazuje se to ve všech možných, ale zároveň se ukazuje i ta cesta, je připustit, že někde je nějaký vědomí a toto vědomí je daleko sáhle dokonalejší a perfektnější a všeobjímajícnější než moje ubohý světýlko, který tady prostě jako mám jako jakou baterčičku, abych trefil domů. Jo. Ale tady je něco, co je prostě skutečně jako mohutný a před čím má smysl se sklonit. A inteligence jako z té definice je schopnost se přizpůsobit, ale to neznamená přizpůsobit se tím, že přestanu být sám sebou.
Jo? Na to nepotřebuji inteligenci, abych přestal být sám sebou. Na to se potřebuji vzdát inteligence, abych přestal být sám sebou. To není přizpůsobení. Přizpůsobení znamená, jak za těchto okolností zůstat sám sebou. K tomu potřebuju inteligenci. No, jasně, teď o tom mluvíme tady celou dobu. Můžu se ještě zeptat, ten Evropan je voda nebo oheň? Oheň, to znamená intuice. Jo, on je to zjasnění. On je to zjasnění. A právě proto, že jsme to nepochopili, tak v podstatě by se dalo říct, že momentálně jsme my tím ohněm, který spaluje ten svět. Jo, který zžírá ten svět jakoby tím, co tady bylo, na co bylo upozorněno. A možná, abyste mě vás nevydechali s tím hněvem, jo, tak já bych řekl, že hněv je, a je to dobře u Hawkinse pozorovatelný, ten vzestup teda jako těch jednotlivých úrovní. Hněv je vlastně moment, ve kterém se zdá, že strach už by mohl být překonán, ale ještě není. Jo, hněv je jaksi zdánlivá síla, ale je skvělej v tom, že sice je to síla jenom zdánlivá, ale už člověka pozvedá z toho pouhýho strachu. Můžu na to navazat, na ten strach, jak ho tady potlačit? Aby třeba nežívala buď ta deprese, nebo strach nemůžete, když budete potlačovat strach, tak právě vznikne deprese nebo jiný druh jakoby sekundární. No, tak zvláště jako od svých dětí, že se něco stane, že budou do školy, něco se stane, nikdo je veme, že jo? No, no, no. Takže, co se stane, až je někdo veme? Zmizí váš strach? Ne. Aha, tak proč ho máte teď? No, že se to jako stane. Jako je... A až se to stane, kde je ten rozdíl? Já tím chci říct, že když chcete účinným způsobem bojovat se strachem, tak musíte zkoumat, protože to, co strach dělá ve skutečnosti, je, že sám od sebe odvádí pozornost. Od svýho vlastního jádra. To je na něm nejzajímavější. Protože když překonáte tenhle ten zvláštní impuls, který nutí vaší pozornost nevnímat zdroj strachu, tak zjistíte, že ten zdroj toho strachu je úplně banální. Sám o sobě vlastně vůbec nestojí za pozornost. Říká se mu ego. To gramofonová deska, která furt dokola říká to samý. Jestli mým dětem něco někdo neudělá, jestli budeme mít na činži, jestli bude pršet, jestli nebude moc svítit sluníčko. Poslouchejte někdy předpověď počasí. Všecko je špatně. Úplně všecko. Prší je to špatně, neprší je to špatně, je moc velký teplo, hrůza prostě, zas bude zima, katastrofa prostě. Jo. Všecko je špatně. To je následek strachu. Strach je vlastně nepřijetí toho, co je. Otázka. Vyčítáte si víc strach, který máte, nebo strach, který nemáte? Asi to, co mám, jako já, mě to strašně jako žere, jako že se jako takhle bojím. Jako. A co když ten strach, který nemáte, by byl jakoby důležitější než ten, co máte? Ne, čo bych jako měla mít teda větší strach? Třeba o sebe. No, to nemám, to spíš jako ty děti mám. No, ale jak říkám, jo, když se vrátím k této podstatě, prostě zkuste to zkoumat. Zkuste zkoumat jádro toho strachu. A zjistíte, že nepochází z ničeho, co je. Myslím, co je přítomno. Neboť pokud by samozřejmě někdo přišel s bouchačkou a ohrožoval vaše děti, to je přítomno. Teda teď to jako přítomno tady nikde není, ale představme si, že v modelové situaci by se tohleto opravdu stalo. A pak má smysl jednat. Pak ano. Můžu se k tomu jenom zeptat tady z pozice jako dcery, jak se vypořádávat se strachem své maminky. Jako ve mně, já si myslím, že já právě... Tak já doufám. Já mám jako velkou důvěru prostě v dění toho vesmíru a moje zkušenost napovídá, že vždy o mě bylo postaráno. Tudíž já se snažím do všeho velmi uvolňovat, aby to prostě proplulo s největší lehkostí. Ale samozřejmě na nějaké té hluboké úrovni tam pořád nějaký ten strach je. A myslím si, že když prostě ta mamka přijde s nějakým dotazem, který na to ťukne, tak ve mně to vyvolá nějaký hněv. A já vůbec vlastně nevím, jak to komunikovat tak, aby i pro ní, aby ta
zpráva pro ní byla doručená a nevyvolalo to vlastně v ní spíš jenom jako, že pro ní to nedopláče a myslím si, že se ta situace nemění. Jak to jako komunikovat a jak si odizolovat tam prostě její strachy od těch svých. No. Dneska se to přesně stalo a bylo mě z toho žaludek, z toho jedné její otázky, bylo mě z toho žaludek půdne. To bylo podobně, no. Takže jako co s tím? Možná jako vymezení hranic, ne? Já nevím. Kromě nějaké diskuze samozřejmě nejlepší je prostě si na to spolu sednout a začít se o tom bavit, jo, ale... Kajnár má jeden má dva verše, které se mně zdají, teda má jich mnoho, které jsou geniální, ale dva se mi zdají, že vystihují přesně tuhle situaci. Jeden říká, výchova v tanečních nekončí, nezačíná. Trvalo mi asi 20 let, než jsem pochopil smysl toho verše. Výchova v tanečních nekončí, nezačíná. Myslím si, že se tím myslí, že když už vaše děti chodí do tanečních, že tím výchova nekončí, a rozhodně tím ani nezačíná, neboť začala kdo ví kde. Tam někde, kde jsem začal učit svoje děti, třeba co já vím, chodit na nočník. A pak má ještě jeden verš. Co dělat, jen se nedat zmást. A pak mi říkal starý profesor Vyskočil, a víte, kdo vás nejvíc zmate? A já říkám, no asi manipulátoři, ne? Zmatený lidi, pane! Takže včas rozpoznat určitý zmatek, jak si v osobě, ať už je to kdokoliv, samozřejmě u rodičů je to nejkomplikovanější, neboť jsme indoktrinováni už od nejútlejšího dětství jejich mantrami, tak jako tam někde rozpoznat, jako kde teda je vlastně ta zmatenost jako toho člověka, je opravdu jako hodně velký kumšt. A můžu vám říct jako čistě jako z praxe, že pokud začínáte s nějakou analýzou, to znamená, že chcete jak si jít proti proudu těch programů, tak začněte nejdřív úplně jako u těch věcí, které se vám zdají jako nejmíň zajímavý. Jo? To znamená drobný nedorozumění s průvodčím ve vlaku, jo? Nebo určitý druh konfliktu s recepčním v hotelu, jo? Který chce covidový dotazník. Jo? Tam bych řekl, že začněme. Jo, tam je možný postupovat relativně jako efektivně. A připravme se na to, že tím, že budeme tyto drobné disonance vlastně harmonizovat, tak nám bude přibývat síla. A jakmile budeme mít dost síly na to, abychom mohli jaksi nahlédnout pošetilost svých rodičů a zároveň k ním cítit lásku a porozumění, pak jsme připraveni řešit tento problém. Dřív ne. Do té doby ho musíme žít s nima. A mně se líbilo, co mi jednou řekla moje přítelkyně, když jsem právě jako horlil nad tím, jak je to možné, že rodiče nakládají ty sračky těm svým rodičům na záda. Tak si to v klidu vyslechla a pak mi řekla, a ty by si chtěl, aby jim to nakládali nějaký cizí lidi? Na ty záda? Nějaký ten průvodčí? Nebo ta recepční? Ne. Nejbližší bytosti. Vám naložejí nejtěžší věci. Jo? A někde se to vysvětluje právě tak, že to dítě, který přichází do toho prostoru, který už je indoktrinovaný, a ono samo ještě tam přichází s naprostou otevřeností, tak ty indoktrinace pronikají nejhlouběji. Nejhlouběji. Jo? Proto je potřeba se jima zabývat až téměř na konec této cesty. Jo? Protože dřív na to člověk absolutně nemá sílu. Jo? To by jenom mohl zvětšnit nějaký boj, nebo co já vím co. Nějaký druh manipulace nebo jiný jako zmarněný energie, jo? Která pak jako tvoří takový ty alergie rodinný. A pak vám řeknu ještě jednu věc, kterou Jung hodně často zdůrazňoval a ta spočívá v tom, že on řekl, vztah k matce, a týká se to jak mužů, tak žen, vztah k matce je v podstatě vztahem k životu. A tohle jako vzít vážně je hodně těžký. Protože si myslíme, že víme, kdo je naše matka. Podobně jako si možná myslíme, že víme, co je život. Obojí zůstává velkým mystériem. A pokud připustím, že můj vztah k matce determinuje můj vztah k životu,
Nebývá to vždycky příjemné zjištění. Pokud bych vůbec to vzal vážně, jako tady tenhle ten... A můžu vám říct, že prakticky skutečně jako neznám výjimku. A už ji ani nehledám. Co je vztah k otci? Vztah k otci je vztahem k principu. K principiálnosti. Jo? Zatímco život reprezentuje, ono to totiž vlastně ve výsledku, potom bych řekl, já jsem nechtěl jít ještě na tenhle ten krok, ale když teda to takhle řekla, ještě řeknu. Samozřejmě vztah k matce není vztahem k životu. Matka není život. Pouze se to hodně podobá. Ve skutečnosti matka v tomto smyslu stojí mezi mnou a životem. Proto já nemůžu vstoupit do života, dokud mi tam stojí matka. Jo? Takže můj vztah k životu vypadá, nebo jako vztah k matce. Pokud svůj vztah k matce jako otevřu, pak teprve mě čeká život. A pak zjistím, že to není to též. Jo, s tím otcem je to velmi podobný. Otec může vypadat jako strážce principu, tedy jangovosti, logu, jo, něčeho, co tvoří vesmír. A skutečně vám můžu říct, že jsem zažil mnoho příběhů, kdy člověk až žasne, protože nejsme vevnitř, nejsme v tom. Můžeme žasnout nad tím, jak je možný, že tato žena se trápí tím, co mi to říkala. Říkala, můj otec mi opakoval jednu větu. Choď rovně, dávej nohy před sebe. Pokud nejste pod magickým vlivem této formule, tak si řeknete, no a co? A ona říká, mě je 60, já jdu po ulici, tady je výloha a já kontroluju, jestli dávám nohy před sebe. Takovej vliv může mít na nevědomí té dcery mantra otce, která je tímto způsobem opakovaná. Jo, mohl bych uvést takových příkladů mraky, ale tady z toho je to, myslím, jako docela zřetelný. Jo. Proto jako může dojít k tomu, co je stejně jako matka není život, tak otec není ten logos. Rozhodně ne. Ale může, jaksi konstelace té dcery, být postavená tak, že v otci předpokládá logos a tudíž všechny kraviny, který ten otec říká, prostě bere jako princip. Princip stvoření. A konstelace syna, tam je to stejný? Že používáte dceru. Že kdyby tam byl syn? Myslíte pro syna, je ta matka? Otec. No samozřejmě. Akorát, že ten není to jako jedna ku jedný. Jo? Protože kromě toho ten syn jistě vnímá otce i jako princip, tedy jako strážce principu, ale zároveň dcera. Pro dceru je to taky muž. Jo? Pro syna je to jako něco, jako někdo, kdo ho má zasvětit do mužského světa, ale v jiném smyslu. Jo? Ne tolik v tom erotickém, ale právě spíš, jako, že jo, když potom sledujete ty... Já občas jako si člověk říká, že se mu otvírá kudla v kapse, když vidíte, jako někde je otec, prostě s ním tam je jeho syn a slyšíte takový ty věty. No to snad není možný. Ty neumíš ani přinést klíče od auta. Tomu se říká kastrační otec, jo? Který nesnese, aby vedle něj vyrostl muž. A tak ho musí prostě jako kastrovat od útlýho dětství. Jo? Ale i tohle patří do určitý principiálnosti. Ale já jsem nechtěl zacházet do těchto těch detailů. Já jsem chtěl jenom říct, že vlastně, když potom analyzujeme tady tu situaci důkladněji, tak zjistíme, že skutečně otec není tím principem. Není tvůrcem principu. Ten je až za ním. Stejně tak jako matka není život, ale je až za ní ten život, tak stejně tak ta principiálnost, jak si musí být odhalena až překonáním otce. Jo, proto se říká, že některý ty géniové, který vyrostly hodně, hodně vysoko, tak prostě nikdy tam právě nebyl ne ani kastrační otec, tam jako svým způsobem byla jako směšná figurka. Jo, hodně se to jako v těch životopisech je pozorovatelný. Jo. My jsme dělali ten dokument o Jungovi, tak on tam přímo, že ho vzali z nějakého filmu, kde on tam se k tomu vyjadřuje a tam se ho ptali, byl pro vás otec nějaká autorita? A on se tak jako jenom pousměje. Že jo. Vnímal jste otce jako, ještě tam je přece výborný, že říkají, jak to vlastně bylo s vašimi rodičema? Byli přísný? A on něco říká, no tak to jako patřilo ke konci středověku. Chlap, který se narodil v roce 1875, že jo? To jako já jsem pochopil, že to je asi vtip trochu, ale něco na něm je. Něco na něm je. A potom vlastně tam říkají, jestli teda jako otec uplatňoval tu autoritu, on říká, že moc jako ne. A když se ho ptají, jestli otce vnímal jako neomylnýho,
kde by teda byla tady ta principiálnost, tak řekl, no to rozhodně ne. A to je samozřejmě v určitém smyslu štěstí, protože tam můžete jít rovnou k té principiálnosti. A není tam jaksi tato past, ale na něj čekala past v podobě Freuda, protože tam zase není naplněná ta potřeba toho otce, který je právě tou autoritou. A který, když řekne něco, tak to fakt něco znamená. Proto si musí najít náhradní postavu otce, Freuda, a s tím teprve může jít do opravdu jeho konfliktu, že jo? Aby se vůči němu vymezil. Jo, takže jako vrátím se zpátky k té jednoduchosti. Jestliže matka vztah k matce znamená vztah k životu, potom vztah k otci znamená vztah k principiálnosti a k logu. Tou principiálností myslíš, jak to tady funguje? Nemyslím tady. Celý. Myslím, jako ano, jak funguje vesmír, jak je zařízený vesmír. Takhle si myslím, že to je. To vám jako matka nemá důvod sdělovat, poněvadž jako když se s ní o tom začnete bavit, tak dost rychle jí to buď přestane bavit, anebo jí to rozesměje. A řekne, hele, jako tady ve svém tu lopatu a přehází uhlí, jako jo, to bude lepší. Já si pamatuju, když jsem jednou v životě se chtěl oběsit. A fakt jsem jako, opravdu jsem si říkal, já pojedu k babičce, králíky jsem mi tam vždycky pomáhal. A teď jsem jako teda si říkal, nějak mě to nenapadlo tenkrát, že by to mohlo být jako blbost. Ale prostě měl jsem to tak, že jí pomůžu s těma králíkama a pak se tam v noci oběsím na půdě. Tak ona mi šla jenom naproti, a to bylo zvláštní, nikdy to tak nebylo. Vždycky ty vrátka byly otevřené a šel jsem až k ní a ona tam v kuchyni něco prostě šudlala v tom svém rendliku. A najednou ku podivu mi jde naproti k těm vratům, koukne na mě tak zvláštně a řekne, skoč pro mlíko a pro rohlíky. A bylo to, jako, celkem vyřešený okamžitě, jako jo. Ani nepotřebovala nic vědět. A to je, proto se není potřeba s ní bavit o nějakém logu, jako se ženou. Lepší skočit pro to mlíko a pro ty rohlíky. A člověk už přijde na jiné myšlenky. Hnedka. No a když, jestli můžu... Když ten princip toho otce je třeba hodně hypnotický, naprogramovaný, takový to, že vesmír je teda ovládaný strachem a že vlastně třeba se teda všeho bát, tak je možný ten princip pak, nebo je jediné řešení ten princip přijmout jako svůj stín a zároveň teda stín toho otce? Když si jako uvědomím, že to, co jsem třeba od toho otce mohl přijmout jako základ toho principu, prostě, že to je vlastně stín teda? Ano, já vám rozumím. Ano, a je to úplně přesný. Je to úplně přesný. Protože to, co to dítě, ono tam je, že jo, když jako dítě vnímá toho otce, myslím speciálně třeba syn, tak může klást určitý otázky. Samozřejmě ten otec se obvykle netají s tím, jak je vesmír zařízený a opravdu si myslí, že takhle zařízený je. A ten syn to takhle může přebírat a zároveň si o tom už taky může něco myslet. Ale stejně to pro něj je velmi podstatný. Protože se to, jak jsem řekl, vštěpuje velmi hluboko. A potom, když s tím teda chci nějak pracovat, aby to mělo smysl, tak je fakt dobrý si jako analyzovat stín vlastního otce. Aby to člověk jako uviděl. Jo? Myslím, že Franz Kafka je jako skvělý učitel, co se tady toho týče. Doporučuji dopis otci. To stojí za to si přečíst. Jako. To je fakt dobrý. Jako. A i protože to je takový starý. Jako, jo? A všechny věci, které dneska už jsou téměř nezřetelné, tak tam jsou teda hodně... Jako. Hodně zřetelný. A řekl bych, že jako myslím si, že přijetí stínu vlastního otce právě přesně může znamenat i to zličtění celého toho vztahu. A znám mnoho příběhů, který opravdu jako se obracejí k něčemu lepšímu v momentě, kdy přijímám tedy právě tento stín a přestávám být rozčílený na svoje rodiče, co všechno zvorali v té výchově. Uvědomím si, že to dělali úplně nejlíp, jak to šlo, v mezích svých možností. A že skutečně i teda ten strach je projevem lásky, byť teda hodně jako pokřivený, ale prostě je to projev lásky. A potom teprve můžu navazovat ten vztah, jo? Jako myslím i lidský. Takže se může stát, že svýho rodiče poznám i jako člověka. Jo? To je moc krásný a přál bych to všem. Protože vemte si, že jakoby
se dopouštíme na svých rodičích. Já vím, že ty rodiče tomu často jdou vstříc, jo, že jejich, jako používat na někoho argument, jako vím to, protože jsem tvoje matka, nebo tohle prostě takhle bude, protože ti to říkám jako tvůj otec, to je skutečně jako velmi nešťastný. Jo. Ale takže jak říkám, i tomuhle ty rodiče jdou někdy vstříc, ale v momentě, kdy toto je překonáno, nebo aspoň relativizováno, to už stačí, jo, nemusí být ani překonaný, stačí to jenom trochu relativizovat, tak potom vlastně ke mně dejchá ten můj otec i ta moje matka i jako normální celkem člověk, který má naprostý právo na všechny chyby a na všechny svoje předsudky a omily. A já je už nemusím právě níst. Jo, protože jak si už pochopím, že nejsou moje. A že jestliže mi otec říkal, taky si to dneška pamatuju, jeho mantra byla, já bych tady prý nechtěl bejt, jako jo. To jsme jako řešili, nebo řešili, jo. Mě to spíš zaujalo. Tady je někdo, kdo tady je a říká mi, že by tady bejt nechtěl. Tak jasně, že mu říkám, tak proč tady seš, jo. Logická otázka. A on říká, že tady proto, protože ho sem přivedli rodiče. Že se ho na to nic, že se ho nikdo nic neptal. No. Tak já vím, že jako mi to hlavou vrtalo. Jo. Dneska už to chápu. Už mu rozumím. Chápu, proč přijal život, který žije a možná, že v rámci jeho konstelace udělal prostě to nejlepší, co mohl udělat. Akorát, že mě to přišlo jako blbost, tak jsem prostě tuto stopu nesledoval. A bylo to těžký. To vám řekne každý, kdo nahlídne předsudky svých rodičů a rozhodne se, že se jima nenechává spoutat. A pochopíte, proč musíte procházet obdobím vzteku a říkat si prostě, to je strašný, co to tady udělali prostě, co mi to zase provedli prostě a proč udělali tady to a proč neudělali tamto a proč mi dovolili přestat cvičit na piano. Víte, kolikrát slyším tyhle ty příběhy? A to je vztek toho dítěte. No jasně, to je vztek toho dítěte, který vyžaduje, aby ten rodič byl takovej, jaký si ho to dítě představuje. Že? To je určitá fáze. Pak může přijít to konečné přijetí teda toho, že to takhle je a že zjistím, že to, že se rozčiluju na svoje rodiče, vlastně vůbec nezlepšuje moji situaci. Jo. Ale potřebuju nejdřív jako dlouho se vyzořit se. Prostě, jo. To není špatný. Jo. To, jak říkám kně, blbý je u toho zůstat. Ale projít si tím je dobrý. Jo. A pak právě můžu procházet těma dalšíma fázema, až můžu skutečně dojít do té fáze, kdy uvidím, do jaké míry mě to vlastně tahne k tomu opakování toho vzorce. A pak teprve jsem připraven svobodně se rozhodnout, třeba zlomit u sebe ten vzorec. A když to fakt udělám, tak můžu se vlastně i omluvit svýmu rodiči, co všechno jsem mu jako přisknul ze svých vlastních stínů. A můžu si i říct, dobře, tak on to nedokázal, ale mně se to třeba povedlo. A doufám, že můj syn dojde ještě o kus dál. Jo, protože takhle probíhá ten vývoj, jo, v tom smyslu té alchymie těch generací. Jo. To není jenom všechno destruktivní. Naopak, jo, jinak bychom museli na tom být stejně blbě, nebo stejně jako temně, jako před 10-15 generacema. A to rozhodně nejsme. Vy jste chtěl něco? Já jsem se ještě chtěl zeptat. Když je konstelace matka, otec, syn, dcera, mě by zajímalo z pozice jakoby dcery, když je třeba otec nepřítomný, tak vlastně o tom i jako mluvíte, že vlastně poselhá, rozvedli se, nějaká forma prostě nějaké závislosti. A můj bratr jako úspěšný je vlastně ten jako pan dokonalý. Jak to funguje v té psychice té dcery, když vlastně má ten primární vzor toho otce vlastně selhal, ale je takový jako výkonný a biznisový a tak dále, ale vlastně selhal mnoha aspektech. A potom ten brácha, který je ten správňák. Není to v té dceři, která nějak jako dospívá a hledá vztah těm mužům, potom úplně jako vatrlo? Jakoby jaký jako vztah těm mužům má mít, když brácha je ten jako milik duší a otec je ten jako ďábel, když to přežijí? Já myslím, že ta situace, kterou popisujete, je jako velmi dobrá. Protože tady je přesně to, co jako být nemá, ale je to daleko reálnější. Tady je všechno to, co by být mělo, ale je to nesmysl. A někde mezi tím přece musí být ta realita. Jo. Já si myslím, že když je to takhle rozevřený, že jako skoro bych řekl, že nemůže být nic lepšího. Jako. Horší je, když je těžký to rozlišit. Co vlastně jako, co je co. Jo, ale v tomhle případě bych řekl, jako, to bych skoro gratuloval.
se zeptat, jak? Když si rodiče neznám, tak to mám jako díru, nebo si mám najít nějaký... Vy jste se tady vyskytla, takže nějaký rodiče určitě máte. To, že je neznáte, je jiná věc. Ale oni někde jsou. A kdyby se to řeklo takhle, tak jako jediný, kdo je nezná, je relativně nepatrná část vaší bytosti, kterou často považujeme za sebe. Jo, my se s ní často identifikujeme, ale ona je relativně opravdu hodně jako nepatrná. Všechno ostatní, duše, tělo, geny, to všechno ty rodiče velice dobře zná. Dokonce je zajímavý, jsou dokonce na to dneska už i výzkumy, že to jako měřejí. Že když jsou ty případy, že někdo vyrůstá s rodičema, který nejsou genetické jeho rodiče, ale je udržovaný v přesvědčení, že to jsou jeho genetický rodiče, tak tam je jako kdyby jste měla puštěný dva přístroje, který pořád hledají jako kontakt, ale nemůžou ho najít, protože jsou nekompatibilní. A tak tam pořád běží to a vlastně jako udržuje to zvláštní neklid v tom člověku, ale nevědomej. Nevědomej. Ten vztah není jako... důležitý, jo? Teda. Ne, ten je samozřejmě nesmírně důležitý, proto se snažím to říct. Pokud ten člověk je udržovaný v přesvědčení, toto jsou moji genetičtí rodiče, tak obelžou jenom tuto jeho část, to znamená jenom to vědomí. Já jsem vyrůstala v rodině, kde... Jste věděla, že? Měla jsem náhradní rodiče. Jo, Takže jste to věděla. Takže jste to věděla. Já jsem věděla, no. Že ničem mě rodiče nechtěli a oni byli alkoholici a prostě bylo to špatně. Ale já je neznám, nevím, kdo to byli, ty rodiče. Takže jako mám díru, nebo si mám někde najít, jak jste to říkal o tom Freudovi a Jungovi, že on si našel náhradního, je to nutné? No, to byl trošku jiný příběh, ale v určitém smyslu. Já nevím, jako vy vůbec nemáte šanci jako je dohledat, kdybyste chtěla. Když umřeli, ale můžete si o nich třeba zjistit něco jako... Kdybyste chtěla, myslím, jo? Ne, nemyslím, jestli chcete nebo nechcete. To by byly, ale já se s nima nikdy nepromluvila, nebo takhle. Mám nějaké paterní vzpomínky. Prostě alkohol, jo? Takže ten vztah je prostě není, jo? No on je a není. Jako on, jak říkám, on... Mám nějaký problém, teda? Jakože... To já, Ježišmarja. Jak se tady říká, že matka je vztah, život, otec je princip, a když já to vlastně jako nemám, ty kvůli... No, možná, že po téhle stránce jste na tom ještě líp, než v tom případě, který uváděl tamhle kolega, jo? Protože jako tam vlastně je, tam není nic, co by rušilo vaše projekce. Ale to si dělám trochu legraci, jo? Ve skutečnosti jakoby ten hlubinný vztah je nezrušitelný. To, co vás přivedlo na ten svět, je vlastně to, co vás skutečně na tento svět přivedlo. Jiná věc je vaše životní cesta. Možná, že vaši rodiče prostě radši ustoupili vaší možnosti existovat, poněvadž jako jinak by vás třeba strhli sebou do svého vlastního, co já vím co, scénáře. Ne, já jenom si říkám, že si celou dobu neuvědomuji, že mám takový problém, tak když nemám ty pilíře. On je ten vztah v podvědomí tady. Samozřejmě. Já bych skoro řekl, že je v nevědomí. No, jo. Ale to neznamená, že není. Jo. Jako, samozřejmě, že ten vztah jako je. Vztah matce je vztah životu. A teď jsem si tady s hrůzou uvědomila. Já mám vztah k té matce, když ji nezná, ale to je něco jiného. No a teď si zkuste představit, jenom jako já neříkám, že to tak je, jo, ale zkuste si představit, že na nějaký určitý úrovni vaše matka musela překonat lásku, kterou matka cítí k dítěti, myslím takovou tu chňapací, a musela si říct, já jsem ta koule, která tuto bytost tahne ke dnu a já ji nechci tahnout ke dnu prostě. Já radši jí nechám tu šanci na jiný život. To je projev lásky. Teda pokud by si to takhle člověk představil. To znamená, jakoby vlastně ustoupím svý pudovosti mateřský, která říká, tohle je moje dítě a to mi nikdo neveme. Prostě. Ale může tam být náhled toho, tohle dítě, jaký by se mnou nebo s náma mělo asi život. Dostane šanci na jiný život.
Jo? Říkám to jenom jako modelově, já neříkám, že to ve vašem případě takhle muselo být. Ale dovedu si to docela dobře představit. A konec konců na té nevědomé úrovni to tak určitě bylo. Jo, já nevím, jaký byl sociální průběh jako toho příběhu, ale na nevědomé úrovni zcela jistě ty duše takhle byly domluvený. Nemusím si hledat náhradníka. Ne, opravdu nemusíte. A navíc ani nevím, kde byste ho hledala. Jo? Jako náhradní rodič se rozblil. Náhradní rodič se blbě hledá. To leda, že byste šla zpátky v tom čase a nějak před tou... Někde před tou ejakulací, víte si, myslím, že byste ještě... Moment, pardon, jako... Jdu do jiného vlaku, jako... Ale jak říkám, to je to jako trochu mícháte jabka a hrušky, jo? To je trochu jiný příběh. Tam, on totiž, tam si myslím, že to bylo proto, že, jak jsem tady řekl, on ho jako otce nepřijal, svýho otce nepřijal jako autoritu. A proto mu nějaká autorita v životě chyběla a pak se tam objevil Freud, jakožto autorita pro ně přijatelná. Jo. Ale takových příběhů je mraky. Jo. To se děje i lidem, kteří znají své rodiče stejně jako lidem, kteří je neznají. Jo. V tom bych řekl, že není jako ten zakopaný pes. Já bych chtěla k tomuhle případu třeba navázat něco jako pomohlo, protože kamarádovi zemřela brzo máma a měl nějakou z toho obrovskou bolest. Tak jsme se na to nějak spolu koukali a přišla věta od tý mámy, jakože já jsem ti vyklidila prostor, aby ty si měla tu šanci si na všechno přijít sám. Že to vlastně byl obrovský akt lásky a on to takhle v životě jakoby z tohohle úhlu se na to nepodíval. Mm-hmm. Že to vlastně oni to jako já taky do teďka ne, protože my jsme zvyklí koukat se na věci jako tím úzkým průzorem, jo? Kdy jako věci jako sociální pracovníci a tak prostě redukujou ten život jako do těch formulí, ale do nich se život nevejde. Jo? Život je jako daleko zajímavější, protože právě přináší události a souvislosti, které by v životě nikoho nenapadly. Jo? Kdyby vás to zajímalo, myslím, že existuje nějaká kniha, která se tuším jmenuje Posvátné smlouvy. Myslím, že takhle se jmenuje. Vyšla tady asi před 20 nebo, no to už bude skoro 20 let. Posvátné smlouvy. A tam se právě nabízí ten úhel pohledu na to, jaký jsou ve skutečnosti dohody mezi dušema, který, když jsou potom realizovaný, tak to třeba vypadá, já nevím, jako tragédie nebo jako něco prostě jako vážný nedorozumění, ale ve skutečnosti je to projev dohody těchto duší. Já jsem jednou něco podobného, že, co tady říkala slečna, tak jsem zažil v jiném případě, kdy prostě někdo přesně takhle trpěl nějakým takovýmhle jako nedorozuměním vlastně a vrhalo to dost jako nepříjemný stín na jeho matku. Když za ním přišla paní a po pár kontrolních otázkách řekla, ano, musí to být vaše matka, protože za mnou někdo přišel, nějaká bytost, a řekla, že matka za váma nemůže, ale přeze mě vám vzkazuje, že všechno udělala podle dohody. A bylo tam velmi zajímavý, protože on říkal, že jeho matka vlastně odešla jako ve velmi nepříjemným rozpoložení, nenávistným, jakoby egoistickým, alkoholickým, který nakonec uzavřela rakovina prostě. Takže člověk by řekl fakt, jako kdyby schněla zaživa, skoro by, takhle by člověk řekl. Jo, jako. No a právě tam bylo nejzajímavější, že to, co k tomu ještě bylo poznamenáno, znělo. A tu poslední část naší dohody jsem musela udělat náhradním způsobem, neboť, abych si uchovala nejhlubší část své citlivosti, tak jsem musela sáhnout k těmto opatřením. Zloba, nenávist, alkohol, rakovina. Takhle to vidíme my. Ta duše říká, abych si uchovala nejhlubší úroveň své citlivosti, tak jsem na těch povrchovějších úrovních sahla ke zlobě, k hněvu, k rakovině a k alkoholu, ale nejhlubší část mé bytosti zůstala nedotčena. Takhle jsem to musela udělat. A proto tu poslední část té dohody, naší smlouvy, jsem musela řešit náhradně. A samozřejmě ve chvíli, kdy jako vám někdo nabídne tento úhel pohledu, tak všechny konvenční způsoby, kterými jsme zvyklí se dívat na náš život, jsou trošku blednou vedle toho. Jo, protože prostě zdá se, že tyhle ty dohody jsou, že mají ohromnou prioritu. A že často, aby byly dodržený, tak právě probíhá mezi lidma to, čemu říkáme tragédie.
ona je vlastně obdivuhodná. Já nevím, to já ji neznám, jo, ale prostě dovedu si představit, že v určitém momentě musela prostě řešit tady ten boj. A že zřejmě teda dala přednost jako, že jo, já vždycky mám rád tu představu toho plaváčka, kdy někdo, kdo prostě je úplně v hajzlu a fakt už jeho život jako vůbec se není o ničem, tak aspoň nechá to dítě jít prostě. Jo. Ale můžu vám říct, že znám jiný příběh, to tady možná, nevím, u toho neskončíme, protože se pokusíme pak se přeladit ještě nějakou veselější notu. Ale my jsme měli, tam právě uvidíte potom, co mezi těma dušema reálně jako probíhá. My jsme jednou měli konzultaci s jednou mojí studentkou, která ke mně chodila na analýzu. A nějak jsme se dostali na téma smrti. A hodně důkladně jsme to jako probrali, řekl bych, že byla teda slušně jako probuzená tato úroveň. Jo. A ona s tím potom šla jako do metra. Jo, já vím, že jsem jí ještě říkal, že jsem nedávno zažil, a to bylo nepříjemné, stál jsem někde na autobusové zastávce, nastupovali lidi do toho autobusu a najednou vidím, jak nějaký pán jako začíná vrávorat a padá na zem. Najednou zhluk lidí, samozřejmě většina stojí čumí, prostě, pak tam byli dva záchranáři, ty začali potom pánovi skákat, prostě jako, aby mu nahodili to srdce a já jsem volal sanitku. Jakoby, a to mi řekl ten jeden záchranář, jo, říkal, hej, prosím, zavolej tohleto, ať sem jako přijedu, takže jsem navigoval sanitku, kam má jako přijet a do toho jsem jenom jako zůstal vzduší toho pána, protože jsem jasně cítil, že to je jako poslední jeho tady chvíle a že už to, jak po něm skákají, není kdo ví, jaký komfort, jo. Tak jsem jenom s ním jako zůstával vnitřně a jenom jsem mu říkal, v pohodě, jako uvidíš to, ještě se ti bude líbit, jako tam je to jako v něčem daleko zajímavější než tady, jako. No a tohle jsem jí k tomu ještě vyprávěl, že se mi zdá, jak jsme ztratili ten kontakt s tou smrtí, že i ztratili jsme ten přirozený postoj k tomu, že někdo odchází, prostě, že to je normální. Jo? A že spíše věnovat tomu důstojnost a respekt je víc na místě, než ho vytahovat prostě z popelnice, ať se vrátí. Jako jo? Když už se mu tam samozřejmě ani trochu jako nelíbí. Jo? A jeho navíc jeho čas skončil, jo? S tím nic nenaděláte. Takže ona šla po téhle konzultaci, jela metrem, někam učila angličtinu, tak jela za pánem, který ho měla učit angličtinu a říkala, a ty si představ, co se stalo. Jedu tím metrem, vystupuju na nějaký zastávce a najednou vidím, jak na zem padá paní. To, co se mi vyprávěl jako příklad, se tam normálně prostě dělo. Zas tam něco doskákal prostě. Volali drama, že jo, tady někdo umírá a ona říkala, já jsem tam jenom byla. A jenom jak, přesně jak jsme se o tom bavili, mně se to taky zdálo nejlepší, co můžu udělat jenom s tou duší toho člověka, aby tam nebyla sama. Jo, nakonec zjistíte, když vám o tom někdo pak vypráví, kdo se třeba vrátil, že pro něj tyhle věci jsou nejpodstatnější. Jo, nějaká paní psala, že se účastnila dopravní nehody a opustila tělo. A viděla, jak tam přijíždějí ty auta, že to zablokovalo samozřejmě dálnici, že jo, a jak vidí jenom nasraný lidi. Sakra, jako. Nestihnem to přijet na chalupu. To je v prdeli, jako jo. A nějaký šestý auto, který zastavuje, tam je paní a ta jenom myslí na ní, na tu bytost, na někoho, kdo tam jako teda možná umírá, jo. A jenom jí vysílá tu modlitbu. Ještě tady to vyprávila tak, že si zapamatovala číslo toho auta, ve kterém tahle paní se modlila za ní, jo. A když se pak vrátila, tak fakt jí přišla poděkovat a paní koukala teda. Že říkala, pro boha. Jo. No a tady ta moje klientka taky prostě tam stojí, je tam u toho člověka, pomáhá mu a potom, když jde na tu angličtinu, tak se omlouvá tomu studentovi a říká mu, nezlobte se, prostě já jsem se zpozdila z těch důvodů. A teď jako mu to vypráví a chlap zbledne a řekne, to jste mi připomněla událost, na kterou jsem doufal, že už jsem zapomněl. Kdysi jsem jel metrem. A to byla doba, kdy já, někdo si to už naštěstí ani nepamatuje. Tady bylo metro dělané pro Rusáky. Jo. Ono se vůbec nehodilo do toho metra. Jo. Ono bylo i větší, takže to vždycky před sebou tlačilo šílej ten vzduchový polštář. To jste čekali na metro. Že jo. A najednou vám to odfouklo prostě. Když měl někdo tupé, tak prostě tupé na druhém konci nástupiště. A pak teprve přijel ten vlak. Vždycky opravdu dvě minuty předtím prostě vychřice, že jo. Pak najednou přijel ten vlak, ruskej, velikej. A
Teď už je to jako pro normální lidi, takže se tam sedáme ve směru jízdy, nebo takhle, když už někdo chce, tak jsou dvě sedadla naproti sobě a tam si sednou ty, co si chtějí povídat. Že jo? Ale tehdy to bylo prostě všechny ty lavice byly naproti sobě, protože já vždycky říkám, když pojedou dva Češi ve vlaku a který bude jinak prázdný, tak každý si sedne na jeden konec vlaku. Že jo? Když pojedou dva Rusáci, tak sedějí spolu v tom kupé, aby mohli prostě si povídat. Jo? Je to jiná duše, je to dělaný pro jiný lidi. A tehdy jezdili ještě tyhle ty metra. A tam ještě pro introverty, normálně ta lavice byla asi pro tak 8 až 10 lidí, když se namáčkli. A introverti měli takovou pro 3. Tam si sedali introverti, aby mohli být sami. A tenhle ten pán říkal, tam já vždycky jezdím na tyhle ty jako pro 3. No a jel někam tadyhlec prostě přes ten Vyšehrad, tenkrát se to nemenulo ještě Vyšehrad, už ani ne Vyšehrad snad, jo. Gotwaldova, máte pravdu, ano, Gotwaldova, přesně, proto jsem na to zapomněl, Gotwaldova. A, takže jede k tý Gotwaldovi, se to blíží a naproti sedí paní, on říkal, taková divná paní, kouká před sebe, jako kdyby vůbec jako nebyla tady a má sebou malýho chlapečka, asi tak 3letýho. A chlapeček se obrací tady na toho spolucestujícího. Tatínek, tatínek. Maminka vůbec nereaguje. Chlapeček, tatínek, tatínek. A když jako pánovi už je to trochu divný, tak jenom řekne chlapečkovi, bylo asi krátce před půlnocí, jeden z těch posledních vlaků, jo? Jedete za tatínkem a tatínek už se na tebe těší. A, jo? Něco takového, takový, co tak člověk může říct. Načež druhý den poslouchá zprávy a tam je řečeno, že nějaká paní s nějakým chlapečkem skočili z toho mostu, který se taky jmenoval Gotwaldův tenkrát, že jo? Skočili z toho mostu. A vrtá mu to hlavou a fakt na ty policajty, aby zjistil, jestli to náhodou nebyly tyhle dva a zjistí, že to byly tyhle ty dva. A on si v sobě nese to, že vlastně on byl poslední lidskou bytostí, která ještě, jako neříkám, že měla nějaké možnosti, jo, protože to si člověk může vyčítat potom jako cokoliv, jo. Ale vůči, který ten chlapeček ještě jako posílal něco, jo, jako tatínek, jo, jakoby v tom smyslu jako nějakého kontaktu nebo něčeho, jo. Protože ty duše to věděli, co se jako bude odehrávat, jo. A maminka prostě vzala svýho chlapečka a skočila s ním z mostu, že jo. A to mi to jenom připomnělo, jo, že se mi zdá, že vaše varianta je daleko zajímavější, jo. A řekl bych, že jako otvírá mnohem jako víc možností, jo, než tady ta, kterou se přiznám, že vůbec nechápu. A ani se nedivím tomu pánovi, že si to v sobě nese. Jo, protože tu hrůzu té situace si uvědomíte až post factum. Jo, až když potom vám to celý, je to pravda, že jo. No. Až když vám to celý potom začne jako se skládávat dohromady. Jo? A jasně, že i to má nějaký smysl. Akorát, že ho tam nevidíme. Jo? To je jediný problém té situace. Takže jste musela mít skvělý rodiče. Prosím tě, můžu se zeptat. Když někdo náhle nečekaně odejde, vůbec se to nečekalo, je to třeba nehoda, tak zabere nějakou dobu, než těm pozůstalým blízkým se povede získat asi nějaký jiný úhel pohledu nebo se tím prokousat. Máš nějakou radu, jak tohle období po té náhlé smrti projít? No, tam je velice rozhodující to, s čím jsou oni jako identifikovaní, to znamená, jaká je úroveň jejich vnímání té situace. Pokud by byli, řekněme, trochu pokročilejší, tak si řeknou, to jako, a vidíš, jako má to za sebou prostě, to je vlastně hezký. Já tím můžu říct, že zrovna mi psala nedávno jedna paní, která psala, že přesně takovýmhle způsobem zemřel její otec, když jí bylo asi 6-7 let, spadnul ze střechy. A hotovo, prostě jo. A ona říkala, nejšílenější na tom bylo to, že všichni kolem to vnímali jako tragédii a ohromný drama. Jenom já jsem vnímala tu úlevu. To osvobození toho otce. A pak tam psala, že bylo strašně těžký, vlastně když postupně to právě ten způsob toho, jak my to prožíváme. Protože já si myslím, že
že kdybychom skutečně mysleli na duši toho člověka, tak nemůžeme nic jiného, než mu přát otevřenou cestu. Jako nic jiného vlastně nemůžeme dělat, kdybychom skutečně mysleli na něj, ale my myslíme na sebe. Protože pro nás je to strašná tragédie. Jo, jako, a tam bych řekl, to bych jediný bych jim doporučil. Pokud skutečně milujete toho člověka, tak mu nemůžete přát nic jiného, než ať má cestu otevřenou. Ať dojde co nejdál. Jo, a tato paní psala, že právě bylo dost šílený, když potom začala přecházet na tu hypnózu a v podstatě to taky začala vnímat jako tu tragédii. Protože to samozřejmě neudržela vůči tlaku toho okolí. A říkala, já se k tomu vracím až teď, když je mi 40. Až teď si znovu začínám vzpomínat na to, jak jsem to viděla, když jsem byla malá. A začínám vidět, že skutečně jako malý dítě jsem se vůbec nemýlila. Jo, že láska mezi mnou a tím otcem jako nikdy nikam nezmizela, naopak. Vlastně spíš tento zvláštní jako ta událost, nebo co, jak by to někdo řekl, tragédie, jako byla výrazem té lásky a jenom jí podpořila vlastně. Jo. A pak říkala, pak tam napsala, a je zvláštní, že teď v nějakých situacích, které bych považovala za velmi komplikovaný a třeba i konfliktní, tak najednou se propojím tady s tímhle zážitkem a kolem sebe cítím ohromný světlo. Sílu, jako kdyby se mi vracela síla. Já jsem jí napsal, že teda fakt jí děkuju za to, že sdílí jako takovouhle věc a že se mi zdá mimochodem, že to světlo by mohla být láska toho jejího otce. A ona napsala, že si myslí taky, že to takhle je. Že sice jí to až takhle nenapadlo, ale že je ráda, že se na to může podívat i z tohohle úhlu pohledu. A samozřejmě to dostává úplně jiný rozměr, že jo, v tu chvíli. Takže tohle bych jako, říkám, já bych doporučil jednu jedinou věc. Milujete toho člověka, cítíte k němu lásku, přejte mu otevřenou cestu a zkoušejte mu neházet klacky do té cesty právě, jo, a nedržet ho tady za nohy. Já jsem dokonce slyšel příhodu, to mi vyprávěl někdo, že opravdu se to takhle stalo, že nějaký partneři spolu byli hodně propojení a mám dojem, že ten chlapík nějak právě nešťastně zemřel. Jo? A tato, co po něm zůstala, prostě to nemohla přijmout. Byla z toho úplně jako roztrhaná prostě na kusy. A to trvalo, samozřejmě člověk chápe, že první půl rok a první rok je to naprosto normální věc. Jo? Je to prostě takhle, to k tomu patří. Jo? A myslím si, že určitý druh jako prožívaný bolesti, pokud to není ta identifikace, že toho člověka držím, no tatínek by tady, co by asi řekl tatínek, a to by jako, no tohle by tatínek, jo, jako to asi takhle není myšleno, jo, ale v tom smyslu toho doprovodu, ke kterému jistě smutek patří. Ale ne ten egoistický, jo, ten, který tady toho, jak říkám, drží toho člověka za nohu. To jakoby v tomhletom smyslu bych řekl, že když teda dochází tady k těm věcem, tak prostě není chybou nechat to proběhnout. Včetně toho všeho. A tady to bylo tak, že to trvalo rok, ona furt byla roztržená, 2 roky furt byla roztržená, 3 roky furt byla roztržená. To už budí dojem, že se z toho stává záminka právě pro tyhle ty stavy. Jedovatý, toxický. Jo? Že najednou jako to vypadá, aha, no to víš, no Jirka, kdyby tady jako ono. A pak prý se jí stalo. To vlastně to. Ani nevím, jestli se to bude věřit, ale proč ne? Možný je všechno. Oni prý měli, protože ona samozřejmě všechno udržovala, jako by on tam byl. Měli prý kostku takovou, kterou si házeli jako ve smyslu zahrajeme si dneska člověče, nezlob se, nebo bude láska, nebo si dáme 2 sklenky vína, jo. Něco na té kostce takhle bylo, jako jak se zařídíme vztahově pro dnešní večer, jo. Kostka se prej sama otočila a padlo nech mě bejt. To myslím, že je poměrně výmluvný. Jako. Ano. Jak je možný druhému člověku pomoct, aby tuhle tu duši, kterou drží, aby ji pustil? Že mě to vede ke sdílení příběhu, že já jsem se narodila i týden po smrti mojí sestry, která umřela na leukémii, a moje máma se s tím do dneška nevyrovnala. Je tam prostě ten stín, já už jsem si to trošku jako zpracovala nebo pracuju s tím a přijímám to přes svoje úzkosti, deprese, kterýma jsem prošla.
tak dneska už se na to dívám jinak, ale nějakým způsobem jako pomoc stejně mámě zvědomit, že pořád drží tu svoji prvorozenou jako dceru, kterou přišla. To vůbec jako ne, na to nemám odpověď. Jo. Jako, já si když myslím, že pokud někomu chcete k něčemu pomoct, tak, ne, tak jedině tím, že ještě zesílíte vaše vědomí té reality. Ale myslím, že to je reálná. Přesně tak, že nepadáte do těch pastí, ve kterých ten člověk prostě je. Jo. A na druhou stranu myslím, že jako, nevím, jestli je něco horšího na tomhle světě, než se koukat do hrobu svých dětí. Jo. Ale samozřejmě chápu, že on to říkal Jarda Dušek, že jo, který mu umřel ten, teď nevím, kdo to byl, strejda nějaký, ale to byl vlastně strejda Jarda, že jo, který si půjčil někde kolo a vyboural se a rozbil si hlavu a potom umřel na krvácení do mozku. Ale Jarda říkal, že jako malej kluk furt slyšel strejda Jarda a jeho vůbec nenapadlo, že on je mrtvej. A vůbec ho ani nenapadlo, že prostě jako je o generaci starší. Myslím, že to je nějaký kamarád, prostě, který mu třeba taky půjčí to kolo. Jo. A to bych řekl, že je samozřejmě trochu jako nešťastný, že ty rodiče si vůbec neuvědomujou. A myslím si, že on říkal, že má dojem, že to dopadlo hodně na jeho starší sestru, právě ve který může potom vzniknout dojem pro Boha, jako asi je vůbec chyba, že teda já žiju. No, tohle já jsem přesně... To je stigma, jo. A to ty rodiče... No, oni to jako kdyby nechápali, jo, že si člověk říká, do prdele, by snad bylo lepší, kdybych snad taky byl mrtvej, teda, jako, aspoň by se na mě taky vzpomínalo. A já tady... Že je to jako tabu, no. No, přesně tak, no. Se potom jako nemluví, to je téma. Ale já bych řekl, že jako musíte být disponovaná pro zvládnutí téhle situace, protože jinak byste se do ní nenarodila, jo. Vy určitě máte ten klíč, jako k tomu udržet tu cestu otevřenou, nebo aspoň jakoby odstranit pár překážek, jo. A myslím si, že jako někdy stačí, nemusí ta situace hnedka být úplně průchodná a vyřešená, ale stačí aspoň, jak říkám, jí nezanášet ještě víc. A jako, když máte jakouhle sílu, tak bych se o vás nebal. Děkuji. Tak přátelé, já mám podezření, že budeme muset teda končit. Jo? Zdá se, že... Ano? Mě možná napadlo, když je někdo teda takhle uvažující o smrti a dostane se... Nevím, jak to, jak normálnímu psychologovi nějakému běžně uvažujícímu, tak jestli je to schopný přijmout třeba takový způsob přemýšlení, anebo je v to fázi, jako musí tam být ten emoce, vztek, potlačení, že to tam jako musí být vždycky, anebo je ta klasická psychologie s tím schopna uvažovat, že jako někdo třeba indián prostě to takhle mít fakt jako nemusí. Víte co, já si myslím, že kdybych byl v situaci toho klienta, a jakože už se mi to i stalo, jo, já jsem byl 3 dny na Riapsu, když jsem měl jako svoji největší krizi, tak jsem prostě na 3 dny šel do Riapsu, protože jsem si myslel, že tam by mě ten, co jsem si myslel, že mě pronásleduje, že tam jako se nedostane. Jo. A pravda je ta, že to byly velmi zajímavé 3 dny, když mě dali na pokoj s chlapíkem, který mi říká, že oni říkali, 3 dny tady můžete spát, jo, pak už musíte jít do hajzlu, ale 3 dny tady můžete přespát. Říkám, mně to stačí, jo. 3 dny jsou pro mě úplně skvělý. A na pokoji jsem byl s nějakým chlapíkem a ten mi říká, co tady děláš, jo. Říkám, takhle jsem koukal skrz to okno. Já měl tenkrát představu, že všude na mě číhá odstřelovač. Prostě, jo. Jsem to psal v tom románu Den svatýho Ignora. A vlastně furt mi to přišlo, že je dobrý být někde, kde on jako nevidí a taky zmást tu stopu. Jo. Že doma to on ví, kde já kam já chodím, jo, a kdy tam třeba chodím. Ale tady najednou vůbec nemohl tušit, jo, že já si to zrovna namířím do Riapsu. Takže jsem si připadal v pohodě, kouknu jako přes okno, že dobrý. Říkám, no, jdou po mně prostě ty odstřelovači a tohle. A co ty? Jako, a on říkal, mám byt plný démonů. A tak jsem si říkal, jo, to je dobrá parta, dobrá společnost. Načež hned druhý den byla jako kruhová terapie, že, kde zrovna tady ten chlapík vyprávěl svůj příběh. A příběh byl takový, když odmyslím svoje všechny úzkosti, které jsem tam tehdy řešil, jo, tak aspoň něco jsem zachytil z toho, co on vyprávěl. A myslím, že říkal něco takového, že on teda jako byl vždycky jako v těch blázincích, jo,
A celkem jako si teda on myslel jako v pohodě, jo, a prášky ani nemusel jako brát, no, ale jako radši je teda bere, protože oni jsou pak všichni nějaký klidnější. A že teda někde v těch Bohnicích se právě seznámil, teda pravda je, že jí bylo jako 16, jo, a jemu teda už bylo asi 40, no. Ale jako fakt to byla láska jako trám prostě, no. Pak teda se narodilo to dítě, no, jako je teda teďka ve státní péči a teda kde je ta paní, to já fakt už nevím, no, a já jsem teda teďka tady a byt mám plný démonů a já jsem si říkal, to teda neříkal, to říkal mě, to tam jako nevykládal. A já jsem si říkal, aha, tak já už tomu trochu rozumím, jako odkud se asi vzali ty démoni. Ku podivu, u něj jsem to docela chápal, jo. U sebe jsem ještě jako se hodně, jak jsem, jako pak tápal jsem u sebe, jo, to jsem jako netušil. A pak tam bylo právě zajímavý, že, takže jo, a bylo zvláštní, že tato paní, ta terapeutka, mi přišlo, že nějak moc jako nechápe, co se tam děje, jo. Mně to přišlo, že to, co tam ty lidi odkryvají, je neobyčejně zajímavý. A ona dělala jen takový, myslíte? No myslíte, to už by bylo moc, jako to už by vlastně jako za to už by musel asi držet zodpovědnost, jo, že jako někomu řekne, myslíte, jo, a co si myslíte vy, jako, jo, by se taky jí mohl někdo zeptat. Tak ona tam tak jako zvláštně jako proplouvala, pak řekla něco o nějaký bioenergetice. A protože já jsem tehdy byl ve stavu, že ke mně ten vesmír hodně jako mluvil, jo, tak mě slovo bioenergetika hodně zaujalo. A říkám jako, co tím jako myslíte bioenergetika? A ona se tak na mě jako podívala a říkala, a Jiřino, vy jste chtěla taky ještě, jako, takhle to jako běželo, tak jsem si říkal, aha, zvláštní druh bezradnosti. Potom byl zkušený vedoucí tehdy toho RIAPSu, který si mě vzal na nějakou individuální terapii a když jsem mu začal líčit jako ty věci, které prožívám, tak říkal, nechtěli byste zhypnotizovat? Zhypnotizovat? Jako, no, já jsem tenkrát se chytil každého stébla, jako, takže prostě on říkal, tak jako abych udělal na vás tu hypnózu. Zajímavé je, že jsme se o tom bavili, to je uznávaný odborník, jo, nemůžu ho z toho důvodu ani jmenovat, jo, ale bavili jsme se o tom asi před rokem. On si fakt na to, ne, že by si na to vzpomněl, na, jako na mě přímo, ale řekl, já jsem tenkrát měl to v období, kdy ta hypnóza mě hodně zajímala. Já jsem říkal, já vím, ale já jsem byl v akutní, někdo by tomu řekl akutní fáze psychózy, prostě, jo. Myslíš, že je dobrý jako hypnotizovat někoho, kdo je v takovéhle fázi? Jako. A on říkal, člověče, zpětně si ti teda musím omluvit. Jako, to byla teda hodně velká blbost. Jo. Ale pravda je teda ta, že jako já jsem byl v takovém hajzlu, že jsem se od něj nechal hypnotizovat. Jako, protože jsem si říkal, to by nebylo špatný, že by mi odhypnotizoval toho odstřelovače. Jenže potíž byla v tom, že prostě v momentě, kdy jsem, já jsem to dělal ještě dřív, než on to řekl, já už jsem jako byl na všecko jako připravený a najednou, ale ten můj vnitřní nějaký hlas mi řekl, mrkni na toho chlapa, jak jsem tak na něj kouknul a teď vidím takový, jako když, já nevím, ten vědec jako zkoumá ten objekt, tak už jsem potom nebyl schopný dalšího kroku. Jo, jsem se vůči tomu zavřel a říkal jsem si, aha, tak na to ti jako prdím, to mě nezajímá. Jo, tohle to není pro mě kontakt, jako lidský. A pak tam byl, ten byl mladý a ten byl jediný vlastně, s tím se dalo trochu víc mluvit. A když jsem mu řekl, vy nevíte, že Země je živá bytost? A on, fakt, jo, jako. No tak, já mu říkám, já vám to můžu ukázat. A on, tak já mám dneska noční. Já říkám, no tak dobrý, já vstávám vždycky, jako jak je to svítání, to mě to zbudí samo, tak já vás teda taky zbudím. To bylo na parukářce, jo, tamhle. A on, tak jo, tak přijďte, jako to já rád si to nechám vysvětlit, jo. A teď jsme, já jsem ho zbudil a teď jsme spolu ještě za tmy šli na ten kopec. A já jsem tenkrát byl opravdu ve zvláštním stavu, takže jsem nějak něco zkoušel, nějakou neviditelnou chůzi, co jsem si o tom, jsem zjistil, že to fakt funguje. A teď já jsem se takhle vyhoupil na ten strom, ono mě tam to, spíš mě to tam vyneslo, jako bych tak řekl, jo, v pocitu. A on kouká a říká, jak jste se tam dostal, jako. A on říkám, to je neviditelná chůze, to jako není vůbec jako těžký, jo. No, tak jsem tak jako vydrápal jako za mnou. A já mu říkám, a teď to zkuste sledovat, co se bude dít, jo. Zatím to vypadá, že se neděje vůbec nic, jo. Ale za chvíli se ozve ten první ptáček, ten, který to první zachytí. Že už jako to slunce přichází, jo. Pí. Říkám, a za 2 minuty budou zpívat všichni. A ještě je tma. A oni už vědí, že jde slunce. A pak to poznáte podle toho, že tady odsud přijde ten vítr.
jak se začnou, to, dneska to vím, že se mění ty teploty, tenkrát mi bylo jasný, že prostě to slunce před sebou tlačí, jakoby, což taky tak je, jo? Jako ten vzduch a on. Teď jsem mu to všechno říkal vždycky dopředu, jak to bude. A on říkal, tak to myslíte tím, že jako to, ona je fakt živá, jako říkám, to je živější než my všichni dohromady, jako jo. A vlastně tohle byl pro mě jako jeden z nejzajímavějších, já vám to říkám jako příklad toho, že mně přijde, že když už se člověk setká, jak si ten, který by mohl být třeba jako ten Indián, s nějakým tím, jako který je v té normalizátorské úrovni, tak mně skoro se zdá nejlepší mu trochu nasadit toho brouka do hlavy, jako. Jo, že jako on pak odchází a říká si, no jak je, jako Magor je to velký, ale ten vítr tam fakt byl, jako, a ty ptáci taky. Ale musím vám říct, že vlastně on si mě získal tím jako jedinej, že když se mnou dělal rozhovor, tak já jsem furt právě sledoval, kde je ten odstřelovač. A on říkal, co vás tak, jako, co tam furt sledujete? A říkám, no, tam je v tom okně prostě. Jako. A on právě řekl, to se mi líbilo, pojďte se tam podívat. Jo, pojďte se tam podívat. A jsem mu teda říkal, myslíte, že je blbej, nebo co, až nás uvidí, že tam jdem, tak změní pozici, že jo. To je přece jasný. Ale už mě zaujal ten chlap. Už tam proběhlo něco jako vzájemného. Jo. Já nevím, jestli je to odpověď na vaši otázku. Jo. Já bych i slovo normální psycholog asi nahradil tím normalizátorským psychologem. No, já si vždycky říkám, ty vycvičený jsou skvělé. A prostě oni podle mě mají jiný druh práce. Jo. Oni vlastně pracují s lidmi, kteří naopak by ještě rádi se udrželi v těch králíkárnách jako nějakou v té jako představě, že takhle by to jako mělo být. A proto oni jsou vycvičení a myslím, že svoji práci odvádějí výborně. Já bych to nechtěl kritizovat. Jo? Protože každý má svoji úroveň, na který se pohybuje. A já jsem docela, mně se to taky občas stalo, že takovýhle lidi ke mně přišli, kteří chtěli učit žít v té ohrádce. A většinou z toho byly velmi nepříjemné nedorozumění. A možná ta otázka si třeba i při tom, asi to řeknu, blbý studium psychologie, jako jestli máte tam i vhled do tady toho, anebo jsou tam spíš ty klece? Klece, jako. Klece. Tam je spíš, musí, je jako svým způsobem je štěstí, když se vám podaří, že občas skrz to prosvitne nějaký kus světla a bývá to spíše určitý druh jako náhody. Jo, ale jako neříkám, že tam nejsou jako lidský bytosti a možná, že dneska je to ještě lepší třeba, než to bylo za mých časů. Jo. Ale za mých časů tam byly 2-3 týpkové, se kterými by si člověk dovedl představit jako něco zajímavějšího, teda než jako, že mi budou říkat, jaký čísla se mám naučit a kdo všecko, kde jako v té historii a tak. Jo. Jako vlastně tam duše celkem jako spíš je na překážku tomu studiu. Poměrně hodně na překážku. Myslím si, že pokud můžu něco říct ze své zkušenosti, tak mě nejzajímavější katedra, nevím, jestli to platí ještě dneska, přišla na tý, v té Olomouci, protože tam se zdálo, že oni jednak mají, teda jsou tam i ty akademici, ale zároveň je hodně právě zajímá ta experimentální část té psychologie. To znamená, že oni byli ochotní jít i do něčeho, co nebylo úplně jistý. Co nebylo úplně jako ošetřený. I s těma studentama. Jo, v Brně nevím, o tom nemám žádný jako zprávy a tady mi to přišlo fakt jako v jistém smyslu akademicky sevřený, ale vím, že občas mluvím s některýma lidma, který třeba tam studují teďka v této době, protože ono to je opravdu už dneska skoro 30 let, tak prostě říkají, že se to pomaličku zlepšuje. No. Že v Praze psali na katedře psychologie, že určitě neříkají nic o ezoterice, duchovno, nic takového. Jistě. Tak jsem si říkal, jak vlastně psychologie, to bez toho snad nejde. Víte, co řekl Freud, když se rozešel s Jungem? Řekl, konečně bude pokoj od toho svatýho Junga. Já jediný, co jsem, jako co můžu k tomu ještě říct, a to vlastně svým způsobem se mi zdá, že možná na ten závěr by asi mohlo být užitečný, že když jsem šel ke státnicím, tak za mnou přišel chlap, který byl jako předseda té komise a byl to zároveň vedoucí katedry, takže jako šajba. A on mi řekl, vy nejste úplně loajální jako s tím, jak to tady je. A já jsem mu řekl, jemně řečeno, je to přesný. A on mi řekl, víte, že vy chcete něco od nás a ne my od vás. Což byla pravda, jo.
Já jsem vždycky si jako, já jsem prodlužoval to studium tím, že jsem si vždycky jako přerušil to studium. A býval bych, nevím, jak by to dopadlo, kdybych nešel na studijní a řekl jsem jim, prosím vás, ještě bych jeden rok si to jako přerušil. Jo. A paní mi řekla, to já vám klidně tady přeruším. Ale víte, že budete, když teďka neuděláte státnici, že půjdete zpátky do prváku. Respektive, že vám přestanou platit zkoušky, které jste udělal v prváku. Jo? A jestli někdo tady studoval vejšku, tak ví, že prvák a druhák jsou jako nejhorší ročníky. Jo? Ty mají odradit všechny v podstatě. Kdo tam pak zůstane, to už berou jako trochu jinak. Ale vím, že třeba ta neurologie, to bylo prostě, jak říkají ty doktoři, že když mají tu patologii, nebo co oni to mají, že jo? Tak jako tohle bylo podobné. To bylo něco šíleného. No a takže jako by dobrý, říkám, aha, takže musím prostě k těm státnicím. Takže jsem byl připravený jako zkousnout lecos. Říkám, dobře, chci něco já od vás. Chci už od vás mít klid konečně a tohle uzavřený. No a on říkal, dobře, tak když to víte, tak pojďme k těm státnicím. Jo. Státnice byla fraška taková, že si myslím, že já teďka plánu psát nějaký povídky a možná, že tohle bude jedna z nich. Jo. Že to skutečně jako bylo něco... Kdyby to člověk měl brát na půl vteřiny vážně, tak by musel prostě fakt hořce zaplakat, jo, nad tím, co tam probíhalo. Celý to skončilo a tenhle ten chlap si mě znovu zavolal a říkal, prosím vás, pojďte jako ještě takhle na stranu, já bych ještě s váma chtěl chvilku mluvit. A říkal mi, budete tu terapii dělat? A já jsem říkal, kdybyste se mě zeptal před rokem, tak bych vám řekl, že ne. Protože jako nezažil jsem v životě větší deziluzi, než je tady ten model té psychologie. Ale objevil jsem chlapíka, jmenuje se Carl Gustav Jung a zdá se mi, že tam je něco živýho a skutečného. Takže a vzhledem k tomu, že on tu terapii dělal, tak bych to asi taky zkusil. A tenhle chlap mi řekl, dělejte to. Za sebe vám můžu říct, já tady učím 20 let, říkal. To byla klinická, ono ještě něco jiného, tam je to taky, jo, že vlastně jakoby klinický psycholog je něco úplně jiného, než jako všichni ostatní psychologové, nějaký, co jde, máme do poradny a vyplně dotazníky a měří reakční časy, prostě to se jako nepočítá, jo, psycholog práce nebo tohle. Ale ten klinický se považuje teda za někoho, kdo fakt jde do toho boje s tou duševní nemocí. Jo. A on mi říkal, já vám musím říct ze své zkušenosti, že odpad ve smyslu jako klinických psychologů je 95%. Vlastně z těch lidí, kterým tady dáváme ten diplom toho klinického psychologa, se k tomu hodí 5%. 95% je nepoužitelných a buď budou dělat tyhle ty normalizátory, to on takhle mi neřekl, to jsem musel pochopit až časem, anebo prostě nebudou dělat nic, budou někam dělat na úřad práce. Dělejte to. Takhle mi to řekl. A já jsem si pak říkal, to je právě zajímavý, že v tom životě to není jako tak nebo tak. Že ten člověk, který se k vám zachová jako úředník a v podstatě jako svým způsobem byste ho mohli brát jako takového hlídače divného, tak ten stejný člověk se k vám zachová jako člověk, jako lidská bytost. Jo. To není jako, že by někdo byl jenom hlídač a byřic a někdo jiný by byl jenom jakoby indián. Já si myslím, že tyhle ty potenciality máme v sobě všichni. A opravdu jde o to, jakým způsobem se jako vyvážej. Jo. Takže mě nakonec zpětně jsem si říkal, že jsem mu musel poděkovat. A beru to jako velmi plusový zážitek a byl jsem rád, že tímhle jsem mohl jako ukončit svoje studium. Jo. Že nemůžu říct, že to bylo úplně o ničem. Jo. Jakoby tam byl taky nějaká hřivna, ale je prostě skrytá. Člověk si ji musí najít. Není mu jako takhle předaná na salátové míse. Je to pozornost. Přesně. Když ji použijete, tak ono se vám to otevře. Že? Můžu se ještě zeptat, národ toho živlu vody byl který? Černý. Černý? Mhm. Černoši? No jasně. To, když vidíte jako pohyb černocha, tak to je něco neuvěřitelného. A v hudbě všude, já si myslím, že oni to manifestují. Oni manifestují vlastně to cítění jako takového, tu citovost, jo. To je vlastně až neuvěřitelné. Tak jo, tak přátelé, teda meditace to byla velmi dobrá, doufám, že si z ní odnášíte aspoň to, co já. A přeju vám, ať se vám prostě daří, teda když se vrátíme k té pozornosti, tak opravdu ji užívat svobodně a naprosto autonomně.
A fakt stojí za to připustit, že nemusíme věnovat pozornost každé výzvě, která nás o to žádá. Mám dojem, že asi kdy budou ty volby, budou kdy? Za chvíli budeme mít praktické cvičení. Tak jo, mějte se krásně, ať se vám daří. Děkuji.